Cukrfree podcast je a bude vždy zdarma a pro všechny. Pokud ale chcete mou tvorbu podpořit, můžete si udělat radost něčím z mého e-shopu cukrfreeshop.cz, kde kromě cukrfrý dobrot najdete třeba i kvalitní doplňky stravy, doplňky do domácnosti a další mé oblíbené produkty. Pokud se máme podcasty líbí, nezapomeňte kliknout na odběr podcastu, ať vám neunikne žádná nová epizoda. Vítejte u dalšího dílu cukrfří podcastu. Dnes s Terezou Minářovou, která je laktační poradkyní a působí v rámci organizace Mamila. Možná budeme mít i tady. Uh, v ukázku kojení, protože uh, uvidíme, jak to dlouho bude trvat, vzhledem k tomu, že tady máme asi 42 otázek. Tak vítej, Teresko. Zdravím vás všechny. <laughs> tak, Beník se kojí tak po hodině a půl po dvou, takže, takže uvidíme, uh, jestli dojde i na tu praxi. Nicméně mě by zajímalo úplně na začátek. Co tě vedlo k tomu, že jsi se začala zajímat právě nebo zabývat se laktačním poradenstvím, protože pokud se nepletu, tak si dříve působila jako novinářka. Je to tak, já jsem pracovala jako ekonomická novinářka a co mě k tomu přivedlo, vlastně především vlastní mateřství, já jsem se v prvním těhotenství zajímala o všechno okolo porodu, kojení a načetla jsem si spoustu literatury, české i zahraniční, fascinovalo mě to a vlastně po porodu jsem to zkoumala dál, to kojení mě přišlo prostě fascinující, čím víc jsem s tím měla vlastních zkušeností, tím více jsem o tom chtěla i vědět, proč Některé věci fungují. Zároveň jsem začala postupně vnímat různé typy nepodpory ve svém okolí, ať už jsem to pozorovala u kamarádek, které měly děti podobně staré jako my, a v průběhu měsíců se jich čím dál tím méně ještě kojilo. ať už jsem poslouchala různé hlášky od lékařů, rodiny, okolí, o kterých jsem věděla, že vlastně nejsou pravdivé, že jsou vyvrácené, takže čím dál tím víc jsem vlastně narážela na tu nepodporu. Snažila jsem se to často různě vyvracet, uvadět na pravou míru. Pouštěla jsem se do různých diskuzí a poměrně často jsem narážela na takové ty argumenty: Jo, to je další maminka, která si myslí, že když porodila dítě, tak snědla všechnu moudrost světa a má jako pocit, že tady může s jedním dítětem všechny poučovat, což mě štvalo, protože já jsem byla vždycky hodně vědecky založený člověk, který uh, si rád všechno ověřuje v odborných zdrojích, dělá si rešerše, to jakoby i vyplývá z té mé původní profese, uh, takže uh, mě to štvalo, přemýšlela jsem, co s tím a poté mě napadlo dobré, tak já si tam doplním formální vzdělání a... Tím pádem jsem začala zjišťovat, jaké existují kurzy. Zjistila jsem, že vlastně organizace Mamila nabízí v rámci Česká a Slovenska nejkomplexnější kurz, že všechny vlastně Znalosti, které Mamila předává, jsou evidence-based, jsou založené právě na odborných studiích, na dlouhodobé praxi, že jsou odborně garantované zahraničními lékaři a vědci, až ať už uh, Jackem Newmanem nebo neurobiologem uh, Nilsem Bergmanem uh, nebo například Tomasem Halem například v oblasti léku a zdravot, zdravotní péče. Kojení, což mi bylo sympatické, protože já mám ráda opravdu, když můžu všechno, co doporučuji, o něco opřít. Takže jsem absolvovala kurz u od té doby jsem absolvovala asi pět pokročilých kurzů, desítky super, supervizních hodin a neustále se vzdělávám a vlastně od té doby teda dělám čím dál tím víc laktační poradkyni. A máš i třeba nějaké srovnání se zahraničím, jak je to s kojením u nás? Protože ty si říká, že čím dál tím vlastně, čím ty děti byly starší, tak tím méně maminek je kojilo. A já když třeba pozoruju, v Americe byla vlastně shortage, nedostatek té umělé výživy a tam z toho všichni úplně šíleli. A přišlo mi, že tam je snad skoro jako každé miminko na umělé výživě. Máš i takhle nějaké porovnání třeba Česká republika nebo Evropa? Vůči uh, těm spojeným státům? Bohužel nějaká tvrdá data úplně aktuální nejsou. Vím, že Evropská unie nebo Eurostat zkoumal kojení někdy po roce 2010 a zkoumal to pouze u dětí, teda v rámci Evropské unie a do jednoho roka. A ta data teda nejsou jednak aktuální, jednak teda nebyla úplná, protože vlastně kojení do jednoho roka uh, není úplně jakoby kompletní informace, kterou bychom chtěli mít. Co můžu říct jako obecně, je, že ten americký trh je samozřejmě hodně specifický, protože v USA nemáme mateřskou rodičovskou dovolenou, jako jsme u nás zvyklí. Takže tam to funguje úplně jinak. Ženy se často po velmi krátké době vrací zpátky do práce. Obecně tam mnohem více odsávají. I když vlastně krmí mateřským mlékem, tak většinou tam to krmení probíhá z lahvičky. Tím pádem je to mnohem náročnější a je pravděpodobnější, že i vlastně toto skončí mnohem dříve, než kdyby to miminko bylo klasicky kojené a že nám měla možnost takového toho běžného kontaktu s miminkem, jak jsme zvyklé u nás. A ještě vlastně k těm datům mě napadá to, že obecně je dat okojení šíleně málo. I v České republice u nás to eviduje ÚZIS, to znamená ten Ústav pro zdravotnické informace a statistiky, který v rámci své ročenky vydáváme mimo jiné tabulku o procentech nebo počtech kojených dětí a tam se to opět odvíjí od informací od pediatrů, kteří to zjišťují pravděpodobně na takových těch x měsíčních prohlídkách. Zjišťuje se to pouze do jednoho roku, takže my nemáme žádné informace o tom, jak jsou kojené děti po tom jednom roce u nás. Nemluvě o tom, že z vlastní zkušenosti nebo ze zkušeností jiných žen řada pediatrů se třeba i v půl roce nebo v deseti měsících na tuto informaci vůbec neptá v reálu. Takže otázka, do jaké míry jsou ta data přesná. Stejně tak jsem nezažila, co takhle mám informace, že by pediatři třeba zjišťovali, teda, jak to kojení reálně vypadá. Že když se zeptají, kojíte, tak se neptají, jestli ta žena kojí ve skutečnosti jenom jednou denně, nebo jestli kojí skutečně podle potřeb dítěte, nebo jestli zároveň dokrmuje, jestli teda to kojení je klasické jako kojení z prsu, nebo dokrmování ocátým mateřským mlíkem z flašky. Takže my ty informace o kojení máme hrozně malé. A třeba v té Americe je běžně vlastně uh, jako uh, termín breastfeeding se používá po krmení, pro krmení uh, ocátým mateřským mlíkem z lahve. Takže uh, ten guláš v datech je tady hodně velký a data jsou nepřesná, takže bohužel uh, nic moc nevíme o kojení dětí po roce u nás v česku nevíme skoro nic Což je teda velmi smutné, protože tím vlastně zakládáme tomu budoucímu dospělému vlastně jeho zdraví. A dá se říct imunitu a to by asi tohle téma mělo být daleko více proskoumané. Vlastně ve prospěch nás všech. Nicméně, jak když jsem byla těhotná, tak jsem se připravovala na porod sama ze své iniciativy i na šesti nedělí. Ale vlastně na to kojení tak úplně ne, protože vlastně při návštěvách porod asistentky, tam jsme to probrali během asi hodiny uhum. a mě nenapadlo, možná asi mělo, využít služeb právě laktační poradkyně ještě předtím, než jsem začala kojit. Jak by to tedy mělo ideálně být, ta příprava na kojení už během těhotenství? Měly by třeba ženy kontaktovat už laktační poradkyně a jak by se měly připravovat? Já bych to určitě doporučila, protože uh, jednak platí, že prostě laktační poradenství je o něco jiný obor než porodní asistence nebo... Nějaké další přidružené obory, jako je být dula nebo být, já, já nevím, lektorka nošení a podobně. Prostě obnáší to zase nějaké specifické znalosti, které ty další profese nevždy musí mít. A stejně jako já, co by laktoční poradkyně, nebudu ženám vydávat odborná doporučení ohledně toho, co mají dělat při porodu a jak se mají připravit na porod, protože to nespadá do mých kompetencí, tak si myslím, že by vlastně ani ty. Ostatní profese, byť jsou velmi blízké, neměly úplně mluvit do toho kojení, pokud nemají uh, odpovídající kvalifikaci skutečně v tomhle oboru. Takže já určitě doporučuji, aby žena se samostatně připravila i na kojení, uh, přípravu na kojení v dnešní době proplácí zdravotní pojišťovny. Uh, je to vlastně v rámci celého toho rozpočtu, který většinou žena vynaloží, uh, když uh, si pořizuje výbavičku a vše možné okolo miminka, tak je ta, my ta část přijde relativně zanedbatelná v rámci celého toho balíku a přijde mi to velmi užitečné. Z mé zkušenosti je vlastně ta příprava na kojení fakt takový otloukánek, pardon za přeřek zatím. Protože už se tady nějak normalizovalo, dejme tomu za posledních deset let, že skutečně se začalo mluvit o tom, že porod nemusí být nutně a traumatizující zážitek. Ženy už se začínají více zajímat o výběr porodnice i o nějaký ten doprovod během porodu, o to, jak si to udělat pěkný nebo alespoň jako co nejsnesitelnější. Ale to kojení a šesti nedělí jako celek jsou pořád ještě v pozadí. Já doufám, že stejně jako prostě jsme si museli počkat na to, než se tady nějak normalizovalo to, že porod prostě si zaslouží nějakou přípravu, tak postupně to přijde to samé s nějakým spožděním i v případě kojení, s tím, jak prostě Přibývá laktačních poradkyň, přibývá osvěty na sociálních sítích, ve veřejném prostoru, v médiích. Takže to začne být normálnější a normálnější, že i ženy, které například měly laktační poradkyni, chodily na podpůrnou skupinku, sledovaly profil laktační poradkyně, absolvovaly přípravu pochopitelně. Takže to třeba budou doporučovat svým kamarádkám a postupně se to takhle jako bude nějak normalizovat a bude to prostě automatické. Za mě je to určitě něco, co bych každé ženě doporučila, protože já dělám jak předporodní přípravy, tak samozřejmě takovéto poradenství až v případě nějakých problémů a můžu říct, že když jdu k ženám, které absolvovaly předporodní přípravu, že to bývají úplně jiná poradenství, bývají jednodušší. Ty ženy se ozývají v průměru vlastně rychleji, jakmile se ozveň, uh, objeví nějaký problém, tak prostě vědí, že už to není dobré, že mají volat. A čím dříve se ozvou, tím uh, jednodušší je zpravidla to řešení, než když už tam máme týden, dva, tři rozjetý nějaký problém a teprve k tomu dorazím a snažím se už hasit nějaký požár. Prostě ty ženy bývají mnohem informovanější a ty problémy bývají mnohem méně závažné, takže z mého pohledu to určitě má smysl ty ženy i vědět, co dělat v porodnicích, kdy něco není v pohodě a kdy už jako spozornět, dokáží se mnohem lépe orientovat v tom obrovském množství protichudných rád, které jsou teda většinou dobře míněné, ale prostě nejsou jednotné v žádném případě a spousta z nich bohužel může být poškozující, některé teda prostě jenom nám zkomplikují život a některé které můžou to kojení opravdu narušit. Takže z mého pohledu je to opravdu potřeba. A chtěla jsem tam ještě říct jednu věc. Opravdu, jako já se to snažím teďka hodně propagovat, já bych nejradši dělala osobně jenom předporodní přípravy a vůbec nejezdila hasit ty požáry. Ale zatím bohužel to funguje tak, že spousta žen i, já nevím, kamarádek známých, když jsou těhotné a já jim nabízím předporodní přípravu, tak řeknou, jako, že to nějak zvládnou, že si o tom už něco přečetli a že když tak se mi ozvou, až budou mít problém, což, což, jako bohužel často je pak jako už docela velký problém. Takže já se snažím co nejvíc apelovat na ty předporodní přípravy, ale zatím prostě to podle mě ještě potrvá, než, tam něco, než to bude běžné a automatické. Já osobně se musím přiznat, že jsem vlastně ani by mě nenapadlo absolvovat předporodní přípravu s laktační poradkyní, protože jsem to stejně asi jako spousta dalších žen vnímala, takže laktační poradkyně nastupuje až v případě, kdy je právě nějaký problém. Jinak bych určitě těch služeb využila. Já jsem byla jedna z těch ke které laktační poradkyně přišla až s problémem, protože Ben, když se narodil, tak se nepřisál automaticky a vlastně přisal se až druhý den, takže vlastně hned, hned ten vlastně druhý den po porodu ke mně dorazila uh, laktační poradkyně. Nicméně, když se podíváme uh, na to, jaký by měl být ten ideální postup po porodu, protože stále panuje spousta mýtů nebo spousta nešvarů, které se stále uh, dělají i třeba v těch porodnicích, tak jaký je ideální postup uh, po porodu, co se týče kojení? Tak já, když vezmu úplně tu první hodinu, tak samozřejmě začnu vaginálním porodem. Uh tam by v ideálním případě, pokud není miminko v ohrožení života, tak by mělo okamžitě jít do kontaktu kůže na kůži, že by se ho měla prostě chytit hned žena, nebo by ho měla podat porodní asistentka, muž, nebo prostě někdo, kdo tam je přítomen. A měl by okamžitě položit nahé miminko na nahé tělo matky. Všechná vlastně vyšetření nebo měření, vážení lze buď to provést přímo na tělo matky, nebo je lze odložit třeba o hodinu, o den a podobně. Ten kontakt kůže na kůži je skutečně důležitý. Jednak je to vlastně nejlepší možná podmínka pro to, aby se to miminko začalo během té první hodiny po porodu kojit, aby se správně přisálo, aby prostě bylo bdělé, hledalo aktivně to prso a zároveň ten kontakt kůže na kůži je vlastně strašně moc přínosný i bez toho kojení samotného. To miminko se stabilizuje, je to pro něj nejlepší možné prostředí, má pravidelné všechny tělesné funkce, ať už dech, tlukot srdce, trávení, má v průměru vyšší tělesnou teplotu, je klidnější, tyto miminka v průměru uh, mnohem méně pláčou, uh, lépe spí, takže je to hodně důležité. Takže žena by určitě měla trvat tady na tomto, aby měla skutečně tady nahé miminko na nahém těle, Uh, nemělo by to být tak, že si žena drží vlastně v ruce už to zavinuté, oblečené miminko, ale mělo by to být skutečně kontakt kůže na kůži. Uh, mimi, miminko by si teda měla položit na sebe, neměla by ho nějak jako štelovat hnedka na to prso, protože pak právě hrozí, že se to miminko přisaje špatně, že to bude bolet, hnedka od prvního přisátí. Měla by ho tam vlastně nechat u toho prsu, být tam s ním. A to miminko by se v ideálním případě zhruba během půl hodiny plus minus mělo začít přisávat aktivně. Pokud mu to takhle umožníme, tak je velká pravděpodobnost, že se teda přisaje správně, že bude pít největší, nejvyšší možné množství mléka, které je schopné v tu chvíli pít, že to nebude bolet a že vlastně si osvojí ten Správný o, mechanismus přisávání, o, že nebude od začátku učeno na něco nesprávného. Pokud z nějakého důvodu ten kontakt kůže na kůži proběhnout nemůže, ať už proto, že je žena po císařském řezu v celkové anestezii nebo je po císaři ve spinální anestezii a ta porodnice jí to z nějakého důvodu neumožní, aby měla miminko na těle i během dokončování operace, což teda už velká část porodnic naštěstí bere jako automatické a vytváří, že nám proto podmínky, tak by určitě měl ten kontakt kůže na kůži dělat partner, že v tu chvíli si prostě sundá tričko, rozepne košily, plácne si na hrudník, nahaté miminko a prostě tam s ním sedí. To miminko využije všechny ty benefity toho kontaktu, kromě toho kojení, ale je to opravdu pro to miminko mnohem hodnotnější, než když bude v tu chvíli někde ležet zabalené, zavinuté, prostě o samotě. V případě, že se miminko během toho kontaktu kůže na kůži nepřisaje, ale usne, tak by měla žena zhruba během nebo do hodiny po tom porodu začít odstříkávat mléko do nějaké skumavky nebo do nějaké malé nádobky a vlastně jednak si tím začít vytvářet nějaké zásoby, aby měla to miminko čím dokrmit, v případě, že by se nepřisávalo i dále. Zároveň, aby teda to tělo začalo dostávat impulzy, že tady bude nějaká spotřeba, poptávka a že má vyrábět dostatečné množství mléka. Toto platí teda i potom císaři, třeba když se pak žena dostane na pokoj, tak pokud nemá i hned u sebe teda to miminko, aby se mohlo kojit, tak by měla začít nějak stimulovat tu tvorbu. Tak snad je to takhle nějak Výstížné, nebo uh, dostatečné? Co, co se týče ještě uh, vlastně přínosu pro tu čerstvou maminku, uh, co se týče třeba uh, vylučování hormonu oxytocinu, uh, podporu právě porodu placenty, tak uh, tam taky hraje roli to kojení. Určitě, hlavně ten kontakt je velmi důležitý. Samozřejmě kojení obecně pak pomáhá při zavinování dělohy, protože jeden z základních hormonů kojení je kromě prolaktinu i oxytocin. Vlastně při tom kojení jako takovém způsobuje, že pouzují ty mlékovody, které vytlačují, to mléko, tak zároveň vlastně jaký aktivní oxytocin, tak pomáhá zatahovat dělohu. Spousta žen říká právě, že takové ty největší bolesti v šesti nedělí zažívají ve chvíli, kdy se miminko kojí. No a přímo uh, tu hodinu dvě na tom porodním sále po porodu, tak tam uh, hraje velkou roli ten kontakt, protože právě i tím uh, se vlastně vylučuje oxytocin, jak u ženy, která díky tomu pravděpodobně jakoby rychleji a plynuleji porodí tu placentu. Dojde tam k tomu, k takovému tomu prvnímu zamilování se do miminka, vylučování hormonů, kdy se vytváří ta vazba mezi matkou a dítětem. To dítě je taky klidnější právě díky tady tomu Působení hormonů, vytváří se mu více mozkových spojení, ty děti bývají opravdu klidnější, i v případě, že vlastně se nekojí a jsou v kontaktu kůže na kůži třeba s tatínkem, tak ty miminka pak zpravidla poměrně rychle usnou a jsou v klidu, protože právě mají naplněné ty základní potřeby a jsou v klidu, takže jim to umožní vlastně odpadnout. Mm -hmm. uh, myslím, že většina nastávajících maminek uh, jde do kojení s tím, že kojit chce. Uh, minimum nejspíše jde do toho, že kojit nechce, ale výsledek je často jiný. Uh, co pozoru ve svém okolí, tak to často nejde, ať už z jakéhokoliv důvodu. Uh, co potom dělat v případě, že to kojení nejde? Jak dočasně nejlépe řešit to, že kojit nejde? Já třeba osobně jsem to řešila takže jsem využila mléko jiné maminky, která měla jen o dva týdny starší miminko. Co podle tebe je nejlepší v takovém případě? Tak v případě, že se to miminko vyloženě nepřisává, tak určitě jednak v první řadě spolu s laktační poradkyní pracovat teda na tom, aby se to miminko přisálo vytvářet podmínky, nějak jakoby se snažit co nejvíc jet ten kontakt, nošení, nějaký časový management, zkoušet kojit v polospánku, v pohybu, prostě snažit se, aby postupně teda to přisávání začalo fungovat a vlastně paralelně s tím snažit se udržovat tu tvorbu, takže dokud se miminko nepřisává, tak co nejvíce odsávat, jednak aby bylo co nej co nejvíce možné dokrmovat to miminko z nějakých vlastních zdrojů, řekněme, a zároveň, aby teda ta tvorba byla dlouhodobě co možná nejvyšší. Pokud teda ta vlastní tvorba nestačí, tak samozřejmě ideál je darcovské mléko. V Česku ho má k dispozici jenom několik porodnic, tak samozřejmě je dobré se zeptat třeba přímo v porodnici, kromě toho zeptat se kamarádek nebo známých, pochopitelně, jestli nemají tu možnost. Existuje i facebooková skupina, myslím, že se jmenuje nějak darují, nebo Poptává mateřské mléko, něco podobného. Zeptat se laktační poradkyně, protože většina z nás má právě další klientky, které jsou třeba taky po porodu a spousta z nich vlastně je schopná něco navíc odsát a tvořit nějak, nějaký přebytek, takže je možné potom ty ženy propojit mezi sebou, takže to je jako ideální možnost. Pokud teda není možné, tak uh, samozřejmě doporučujeme dokrmovat umělým mlíkem, uh, aby zkrátka to miminko pilotolik tolik, kolik potřebuje. A vlastně celou dobu se teda snažíme co nejvíce stimulovat tu vlastní tvorbu, aby byla co možná nejvyšší, aby co nejvíce pokryla ty potřeby miminka sama o sobě. Snažíme se to miminko přisát. Když se tedy podíváme na mléko jako takové, tak když se mléko začíná uh, tvořit a uh, úplně na začátku to není mléko, je to, je to tedy mlezivo, tak můžeš nám přiblížit uh, jak to tedy je ten proces té tvorby mléka, protože pokud se nepletu, tak ten už začíná někdy v 16. týdnu během těhotenství. Přesně tak, v průměru je to 16. týden, nějaké další zdroje, zdroje uvádí mezi 18. a 20. týdnem. Uh, každopádně je to zhruba okolo poloviny těhotenství, potvrzuje je to pak i spousta žen, které třeba kojí už starší dítě a vlastně pokračují s kojením v těhotenství, vlastně dočasně jim ta tvorba klasne skoro na nulu, že nějakých, dejme tomu 10-15 týdnů se to starší dítě kojí víceméně na sucho, prostě přisává se hlavně kvůli kontaktu s mámou, nějakému pocitu bezpečí, uklidnění, a ty ženy uh, úplně běžně hlásí, že právě po 20. týdnu najednou tam začnou to mlíko zase vidět. Starší děti dokonce hlásí, že už tady zase má moje a podobně. Takže skutečně se to mléko tvoří už takhle v okolo té poloviny uh, těhotenství. Takže uh, všechny ženy, v podstatě, které jdou do porodnice, tak už si tam to mléko nesou. Uh, bez ohledu na to, jestli porodí tedy vaginálně nebo císařem. Uh, vlastně. V to počáteční mléko je označováno jako mlezivo nebo kolostrum, což je takové trošku nešťastné, protože v některých porodnicích potom dochází k takovému tomu, k takovým těm radám typu vy ještě nemáte mléko. A často se vlastně čeká s tím kojením, odkládá se kojení, dochází tam ke zbytečné separaci, kvůli tomu, že žena stejně ještě nemá mléko, ale ona to mléko má. Akorát to mléko se vlastně označuje jinak v těch prvních dnech, má jinou strukturu, je by hustší, jeho méně, je velmi koncentrované, může mít na žloutlou barvu nebo nějakou tmavší barvu než to klasické mateřské mléko, které potom většinou tedy, tedy vypadá jako normální mléko. Takže ono to vytváří dojem, že to je něco jiného a to často vede k tomu, že ženy můžou mít pocit, že ještě stejně tam to mléko není, tak nemá cenu kojit, máme čas, nemusíme to hrotit hnedka první den. Tady ty rady ženy teda bohužel dostávají často i v porodnicích, právě ve smyslu, vy tam nemáte stejně nic, tak to nevadí, že nejste s miminkem na pokoji, protože stejně by nic nepilo. To miminko se pak jako nezačne kojit zavčas a vlastně to může vést k tomu, že třeba po dvou, po třech dnech najednou překvapivě zjistíme, že nám nepřibírá, že má novorozeneckou žloutenku, což vede třeba k zbytečnému dokrmování, k tomu, že se prodlouží ten pobyt v porodnici, že tam dojde k nějaké separaci, třeba právě kvůli té žloutence. Zároveň to právě může vést k tomu, že se tam nerozjede od začátku dostatečně ta tvorba, takže pak ta žena může mít jakoby větší problém s tím pokrýt to kojení právě veškeré svým vlastním mlékem. Miminko může být u toho kojení méně spokojené, takže, takže je to jakoby tak, takovéhle rady vedou k mnohem složitějším začátkům. Zkrátka, jakoby já nejradši říkám, já to všechno označuji jako mléko, aby to zbytečně nemátlo uh, ženy, aby neměly pocit teda, že... Uh, na mléko si můžeme počkat a máme tam jako nějakou rezervičku, kdy se nemusíme snažit o to kojení. Prostě ať se to jmenuje mléko nebo kolostrum, tak kojit je potřeba od prvních hodin po porodu. Miminko nemá žádné zásoby v žaludku, což je další mýtus, který poměrně často slýchám, že není potřeba první den dva kojit, protože miminko má plné bříško ještě z těhotenství, takže nemá hlad. Miminko potřebuje pít, potřebuje pít i to malé množství, ale je to pro něj velmi důležité. Ty jsi zde tedy zmiňovala to, že ženy mají často pocit, že když je to mlezivo nebo kolostrum, tak není potřeba pospíchat. Ale když jsem tady měla tu svoji laktační poradkyni a ta viděla to moje kolostrum, které bylo opravdu sitě žluté, tak ona hmm. ho nazývala tekutým zlatem. Hmm. A já jsem ho i takhle vnímala, ne něco, co by bylo méně než mléko, ale možná ještě více než mléko. Můžeš nám přiblížit, co, jaký je tedy rozdíl mezi tím mlezivem a mlékem, i co se týče toho složení A toho, co to tomu miminku dává? Když to řeknu úplně stručně, protože samozřejmě nějaká procentuální zastoupení uh, si takhle z hlavy nepamatuju, uh, tak uh, všechny ty látky, které jsou normálně obsažené v mateřském mléce, tak respektive ne všechny, ale jako řada z těch důležitých imunitních látek, uh, je tam obsažena v mnohem vyšší koncentraci. Jedná se třeba o proteiny typu laktoferin nebo lysozym, imunoglobuliny a, nebo imunoglobulin a oligosacharidy. Všechny tyto látky, které mají vlastně vliv na dlouhodobou imunitu dítěte, na vlastně vystýlání travícího systému imunitními látkami, tak ty jsou v tom kolostru zastoupeny v mnohem vyšší koncentraci než následně v mateřském mléku. Takže z toho důvodu je to pro to dítě vlastně důležité, aby to kolostrum získávalo. Stejně tak tak jsou tam ve vyšším podílu zastoupeny třeba ty kmenové buňky, leukocity a podobně další látky. Takže vlastně z tohohle důvodu je to takhle důležité. Co je zajímavé, že tedy, jak jsem zmiňovala, následně v tom normálním mléku, řekněme, jsou tyto látky samozřejmě zastoupené taky, ale jich tam méně a jejich podíl znova roste až po prvním roce kojení. Což je takový paradox, vzhledem k tomu, že spousta žen slýchává mezi jedním a druhým rokem dítěte, že už nemají kojit, že tam mají stejně jenom vodu, že to dítěti nic nedává, že to prostě to dítě nepotřebuje, tak je odborně prokázané, že právě v tomto v tomto období znova podíl všech těchto zmíněných látek zpátky roste. Sice ne na ty hodnoty, jaké jsou v těch prvních dnech vyloženě v tom kolostru, ale každopádně jsou vyšší, nebo to, ta koncentrace je vyšší než v tom prvním roce. Mm -hmm. A ví se, z jakého důvodu to zrovna v tomto období je, proč k tomu dochází k té změně? VH o to zdůvodňuje například tím, že vlastně mezi prvním a druhým rokem jsou děti mnohem náchylnější k nějakým infekcím, ať už proto, že jsou mnohem více v kolektivu, než když jsou to vlastně taková ta miminka, která jsou buďto připlácla na nás v šátku většinu času, nebo někde schovaná v kočárku, v kočárku pod tou ko, o, střížkou. Takže ty děti mnohem více přicházejí do kontaktu, o, mnohem více vlastně jsou v pohybu, takže... Do, Přicházejí mnohem více do kontaktu s nějakými. Uh řekněme, látkami, které mohou způsobit například uh, různé rotaviry a další infekce. Uh, zároveň už se často nekojí uh, vlastně tak často, jako v tom prvním roce, takže je vlastně potřeba, aby je o to více to mateřské mléko chránilo. Takže VHO vyloženě označuje období mezi prvním a druhým rokem za období, kde je to dítě daleko více exponované různým nemocem a z toho důvodu jednak uvádí, že je to kojení důležité jako takové, protože má protektivní funkci. A a zároveň pravděpodobně z tohohle důvodu bude to mateřské mléko zase bohatší na ty imunitní látky než v tom prvním roce. Ty jsi na začátku zmiňovala, že těch studií na kojení není mnoho, ale jsou nějaká data na to, zda děti právě v tomto věku, jeden až dva roky, která jsou kojená oproti těm, která nejsou, tak je tam třeba nižší nemocnost anebo rychlejší zotavení při onemocnění? Přímo nějakou srovnávací studii pro Českou republiku nebo Evropu jsem neviděla. Právě mimo jiné proto, že u nás nikdo ani neměří, kolik, kolik těch kojených dětí v, tomhle, v téhle věkové kohortě je. V podstatě nikdo to nezišťuje. Když se podíváte do očkovacího průkazu vašeho chlapečka, tak poslední kolonka, kdy se vás bude někdo ptát na kojení, je na desetiměsíční prohlídce. Následně nikdo vlastně to kojení nezišťuje, pravděpodobně se nepředpokládá, jakoby z odborného lékařského hlediska, že by se ty děti vůbec ještě mohly kojit, tak uh, prostě u nás to nikdo neměří, a z toho důvodu vlastně nejsou uh, ani nějaká data, jak jsou ty děti nemocné, protože se vlastně neví, jestli jsou kojené nebo ne. Ale obecně jsou odborné studie, které uvádějí, že. Uh, kojené děti mají celkově jednodušší průběh jakéhokoliv onemocnění. VHO to zdůrazňovalo například v posledním roce v souvislosti s covidem, že prostě kojení sice jako takové neochrání dítě před složitějším průběhem nebo před nákazou covidem jako takovým, takovou, ale chrání dítě před složitějším průběhem a kojené dítě bude mít vždy vlastně jednodušší průběh, než by mělo bez toho kojení. Podobné je to třeba u Neštovec, což tady lítalo poslední měsíce úplně všude. Tak pokud vlastně je dítě kojené, tak to neznamená, že by ho to kojení uchránilo před nákazou, protože jde o vysoce nakažlivé onemocnění. V odborných zdrojích se uvádí, že to kojení chrání zhruba akorát první tři měsíce a následně už se to dítě může normálně nakazit, ale ty kojené děti budou mít zase podle odborných zdrojů. Mírnější průběh, než by měli jinak. Takže, takže jakoby toto je prokázané a jakoby Vědecky prostě nějak ozdrojované, že to kojení chrání, ale do jaké míry to je, to bohužel takhle pro Česko vůbec nevím. Mhm. Napadá mě, když jsi zde zmiňovala vlastně ty zdravotní benefity toho kolostra neboli mleziva, pokud má maminka nadbytek třeba, má podle tebe smysl si ten přebytek zamrazit a dát ho třeba dítěti v době, kdy je nemocné? Určitě se tím nic nepokazí, jako není to škodlivé. Víš, jestli, jestli si myslíš, že to pomůže. <laughs> Může to pomoct, nemám zase žádný odborný jakoby, podklad o, o tom, že když dítě dostane v době nemoci kolostrum, tak se vyléčí, že to zabere třeba... Já nevím, rychleji než nějaký jiný léčebný prostředek, ale určitě to pomůže celkově uh, v tu chvíli. Ale já bych jako obecně při uh, onemocnění hlavně doporučila kojit, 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 protože vlastně tím, že je dítě kojené, tak tím vzájemným kontaktem a tím kojením jako takovým. Naše tělo dostane informaci o tom, že to dítě je nemocné, že potřebuje nějakou specifickou ochranu a to mléko se začne okamžitě v průběhu hodin přizpůsobovat tomu, o, té nemoci vlastně tím svým složením. Takže vlastně jako nejlepší ochranou je podle mě to aktuální mateřské mléko, které dítě vypije, protože to bude přizpůsobené skutečně na míru tomu, aby tomu dítěti pomohlo s tím, s čím zrovna pomoc potřebuje. To je vlastně něco, co mě ohledně mléka hodně fascinovalo, protože jsem si přečetla, ty si říkáš, že to je v rámci několika hodin. Já jsem snad četla nějaký příspěvek někde na sociálních sítích, že vlastně to mléko se přizpůsobuje pokaždé, když se to miminko přisaje, že vlastně na základě toho, co obsahují ty sliny toho miminka, tak se upraví složení toho mateřského mléka a dává tomu miminku přesně, přesně to, co potřebuje. Je to skutečně tak, jak vlastně se jakoby mění to, co to mateřské mléko obsahuje, protože v jiném podcastu jsem zase se doslechla, že se vlastně složení toho mléka mění i během vlastně dne a noci, protože v noci má právě mléko takové, aby lépe spalo, když to přes den zase, že se nemá, pokud odsáváme, tak se nemá dávat noční mléko ve dne a naopak. Je to pravda? Uh... Pokud odsáváme a potřebujeme miminko nakrmit, tak je vždycky vhodnější dát jakékoliv mateřské mléko, ať už pochází ze dne noci dvouletého dítěte nebo týdenního miminka, než dát umělé mléko. To je jakoby takové, taková základní teze. Takže pokud potřebujeme miminko dokrmit a máme na výběr, jestli dáme noční mléko, které by nemuselo být úplně vhodné, nebo jestli dáme umělé mléko, tak stoprocentně dát mateřské mléko, ať bylo odsáto jako kdykoliv. Pokud já bych jenom upřesně, jak jsem řekla, ty hodiny, to, jsem, to nebylo míněné, že to trvá až několik hodin, že musíme počkat, já nevím, raz, dva, tři, čtyři, pět hodin, než se něco začne dít. Ono se to skutečně děje vlastně i, jako ne i hned, ale prostě v řádu toho dne, kdy, my, kdy třeba dítě onemocní, tak se to začne hnedka uh, přizpůsobovat. Já jsem ty hodiny řekla spíš proto, aby bylo jasné, že to nejsou dny, abych spíš uh, jakoby naznačila, jak je to rychlé. ale jestli, aby mě někdo nechytil za slovo, že to může být i rychleji než za pár hodin, může to být i rychleji, ale nemáme to nikdo změřené, jestli to bude do hodiny nebo do tří, třeba. No a pokud jde o to přizpůsobování se toho mateřského mléka těm potřebám dítěte, tak to je poměrně složitý proces, který já se tady pokusím vysvětlit co nejjednodušeji. Ano, mateřské mléko se přizpůsobuje okamžitě těm potřebám dítěte, to znamená, že ve chvíli, kdy dítě už je a potřebuje spát, tak se tam začne, začnou vylučovat více hormony, které pomohou miminku usnout a naopak tam bude méně těch uh, cukrů, tuků, bílkovin, které by měli zasytit. Pokud dítě začne být nemocné, tak se v nějakém rychlém časovém, v brzkém časovém okamžiku se tam začne vylučovat více imunitních látek. Takže ano, to složení mateřského mléka je flexibilní, přizpůsobuje se průběžně. Složení mléka se mění i v průběhu toho daného kojení, právě jak je původně syté, jakoby řekněme nahladna na žízeň, když to hodně zjednoduším a postupně pomáhá usnout, uklidnit se, Stejně tak může být jiné ráno a večer, ale to, jakým způsobem ta výměna probíhá, to je komplikovanější proces. Není to úplně přes ty sliny, protože to by znamenalo, že vlastně to miminko nám slintá dovnitř těla, nebo jak to říct, jakoby, že ty prsa jsou průchodná obou směrně, což by pak jako znamenalo, že ať si dáme cokoliv na prsa, tak se nám to prosákne skrz to tělo dovnitř. Vlastně ta výměna, když to hodně zjednoduším, výměna těch informací probíhá na základě právě toho vzájemného kontaktu a to je samotné délky toho kojení a toho, jak často to kojení probíhá. Že vlastně ve chvíli, kdy to dítě se kojí častěji a ty naše těla jsou obecně jako, jako, celkově v kontaktu, tak to naše tělo skrz toto, ten proces toho kojení a kontaktu získá informace, že že je něco potřeba. To znamená, že když se miminko kojí dostatečně dlouho, tak to tělo prostě tak nějak jako Dospěje k závěru, když to řeknu úplně jako uh, laicky. Takže už by to miminko mohlo spát a začne tam vylučovat více těch uh, hormonů, které pomáhají usnout. Uh, když jsme v kontaktu s miminkem, které má teplotu, tak to tělo prostě skrz ten kontakt uh, tam začne vylučovat více imunitních látek. Takže to nefunguje úplně vyloženě, že by nám miminko slintalo do prsu a ty sliny by se nám rozproudily po těle a naše tělo by je zanalizovalo a, a z toho by jako vyvodilo nějaký závěr, jak. Má zrovna nakonfigurovat to mléko, ale děje se to prostě skrz ten kontakt vzájemný. A opravdu se to přizpůsobuje neustále. Když se tedy ještě podíváme na to, co to mléko obsahuje, tak co všechno, nebo spíše naopak, co ne, co vlastně nedostane dítě prostřednictvím toho mléka, protože se obecně doporučuje suplementovat vitamin D, někdo doporučuje dávat miminku i probiotika. Tak jak, jak to je? Je potřeba skutečně suplementovat, tyto, třeba ty, ten vitamin D nedostává mlékem? Tak to Dčko se opravdu doporučuje, to doporučuje VHO, že v mateřském mléku není dostatečně zastoupený, takže to by mělo miminko dostávat nějakou jinou formou. Jenom ještě, když ti do toho skočím, ví se, proč není dostatečně zastoupené v tom mléku, protože většina lidí má nedostatek vitamínu D. Je to tím, že ty maminky mají sami nedostatek, anebo tím, že prostě se nedostane dostatek, i kdyby měla do toho mléka? Já se přiznám, že toto z hlavy nevím a nejsem na to úplně odborník, takže bych, by to byly spíše spekulace. Myslím si, že v posledním roce dvou se tady i v souvislosti třeba s tím covidem hodně právě mluvilo o tom, že naše populace, která žije ve střední Evropě, nemá jakoby přirozeně dostatek toho D, a že by to bylo potřeba suplementovat, abychom ho měli dost. Takže otázkou je právě, jestli je to jako polohou naší země klimatickými podmínkami. Ale opravdu podrobnosti nevím. Já vždycky jenom tak teoretizuju, že si říkám, že mi přijde zvláštní, že by ta příroda to vymyslela tak, že těm miminkám něco chybí a něco právě skrz to mléko nedostanou, protože dříve ta možnost doplňovat vitamin D nebyla. Takže to jenom tak mi přijde, přijde zvláštní, ale samozřejmě vitamin D taky doplňujeme. Rozumím úplně. Samozřejmě, kdybychom se jako pouštili už do spekulací a filozofických úvah, tak bychom mohli i doplnit, že v minulosti sice jsme to nedoplňovali, ale asi nevím, nevím jak dlouho lidem vydržel jejich chrup například, protože D je důležité doplňovat třeba právě kvůli kvalitě zubu, což jakoby je z různých odborných zdrojů potvrzené, nebo jaké měli lidi zdravotní problémy v dospělosti, vůbec jaká byla délka dožití, takže to je jakoby druhá věc. Každopádně to už jsou fakt spekulace, to není odborný názor laktační poradkyně. Pokud jde teda o to doplňování, tak kromě D v těch prvních šesti měsících vlastně z odborného hlediska, z doporučení VHO, z toho, co víme o složení mateřského mléka, nic dalšího doporučovat a teda doplňovat potřeba není. Pokud jde o ty probiotika, tak to je, řekněme, spíš taková móda, nevat různé kapičky, často preventivně, často na různé bolesti bříška, které ale často vlastně nema, vyplývají, nebo řekněme, mají základ v tom, že ty miminka třeba nepí dostatečně, nespí dostatečně a často je tam vlastně nějaký problém se spánkem a kojením, který se neřeší a místo toho se začne automaticky řešit nějaký, nějak, začnou se řešit nějaké prdíky, kolíky a podobně. Takže z mé zkušenosti spíš ve chvíli, kdy má žena pocit, že miminko potřebuje něco na trávení, ať už probiotika, různé kapečky, je to jako velký biznis v současné době docela tak bych vždycky doporučovala podívat se, jak to miminko pije. Protože řada travicích problémů, problém například s vylučováním nebo různé nestandardní barvy stolice jsou způsobeny primárně tím, že to miminko prostě nepije tolik, kolik by mělo. Často je to provázené i dalšími Problémy typu, že to miminko nepije dlouho, je nespokojené u prsa, pláče u toho, odpojuje se, je nemožné jej nakojit v polohách, ve kterých jej bylo donedávna možné nakojit. Často ty miminka pijou najednou krátce, přestanou v té době přibírat, takže tam je často jako spousta dalších jakoby průvodních znaků, které ukazují, že tam došlo k nějakým kému zhoršení kojení. To má většinou příčinu v nějak, buď to v poklesu tvorby mateřského mléka nebo ve špatném managementu kojení a spánku, protože čím máme přetaženější miminko, tím hůř se kojí obecně. Takže já vždycky doporučuji tedy zkontrolovat kojení, spánek a celkově ten nějaký management toho, jak to přes ten den a noc funguje. A většinou pak přijdeme na to, že když se to zlepší, tak najednou trávicí problémy odezní, miminko najednou je úplně v pohodě, vylučování se zlepší a ty kapičky tam vlastně nejsou potřeba. Ostatně já velmi často chodím k ženám právě třeba s tříměsíčními miminky a podobně, které právě už měsíc plus minus řeší nějaké podobné problémy. Miminko se v dělem stavu nenapije, nespí přes den vůbec, odtahuje se od prsa, doluku, pláče, všechno ho okolo zajímá někdo poradí, že to bude určitě bříškem, takže nadrží drastickou dietu, dává, vyzkoušela tři různé uh, značky kapiček, žádný ku podivu nezabrali a potom jako přijde ten úžasný nápad zavolat si laktační poradkyni, tak se podíváme na kojení a to kojení je často v té době už jako dost špatné. Takže já bych jenom apelovala začít řešit vždycky kojení, jak má se objeví nějaký, nějaké podezření na to, že s bříškem není něco v pořádku. Mm -hmm. Ke mně, když chodila laktační poradkyně, tak mě často vyvedla s omylou, protože jsem samozřejmě ze svého okolí získávala různé rady, které jsem později zjistila, že jsou vlastně mýtus. Jako například přední a zadní mléko. Jak je to s předním a zadním mlékem? Je skutečně potřeba kojit jedním prsem, až je celé vykojené a pak teprve můžeme začít s druhým? Tak já když začnu teda tím střídáním prsů, tak když se mě na to ženy ptají, tak já vždycky říkám, že na toto neexistuje jednotné pravidlo. Je špatně dogmaticky kojit z obou prsů, když stačí zrovna jedno a je špatné kojit dogmaticky z jednoho ve chvíli, kdy to evidentně nestačí. Vždycky bychom se měli řídit tou aktuální potřebou miminka a tím, jak miminko pije. Ve chvíli, kdy kojíme miminko na jednom prsu, vidíme, že pije hezky, vydatně, dostatečně dlouho a po odpojení to miminko je evidentně napité, spokojené, tak ho můžeme klidně nechat a z toho druhého prsa nakojit třeba příště po já nevím, 20 minutách, půl hodině, když ho jdeme uspat. Pokud to miminko na tom prvním prsu přestane pít po nějaké době, je evidentně nespokojené, nestačí to uh, ani při stlačování prsu, už to miminko prostě nepije, tak je na místě nabídnout to druhé prso. Zkrátka proto, aby se to miminko dostatečně napilo, abychom to prostě nějak poskládali, to vydatné pití a aby to miminko mělo všechno, co potřebuje. A zároveň, aby, abychom tedy nějak jakoby podpořili naši tvorbu. Pokud jde o přední a zadní mléko, tak to je vlastně takový jako koncept, který vytváří dojem, že v tom prsu někde přepážka uprostřed, miminko pije, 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 dojde ke dveřím, ty se otevřou a tam je to další mlíko. A právě vzhledem k tomu, jak jsme si už říkali, že uh, složení mléka se neustále mění, tak toto je jako technicky nemožné. Ano, to mléko je třeba na začátku vydatnější, uh, tučnější, uh, výživnější, právě proto, aby si to miminko naplnilo nějakou potřebu uh, stravy, výživy a následně může být už v podstatě takové řidší, když to tak nějak jako řeknu úplně laicky. Spíše obsahuje právě ty hormony, které pomáhají usnout, uklidnit se. Takže to složení se mění, ale přizpůsobuje se tomu, co to miminko potřebuje. Takže dokud, dokud vlastně to naše tělo dostává signál, že miminko je hladové, potřebuje pít, tak prostě bude pít nějaké mléko, které ho zasytí. Důležité je o, obecně, aby to miminko pilo dostatečně dlouho a aby pilo. A aby u toho pití bylo spokojené, aby bylo pravidelně. A ve chvíli, kdy se toto děje, tak je vlastně úplně jedno, jestli prvních pět minut pije přední nebo už zadní mléko. Prostě důležité je, že to kojení prostě jako celek probíhá tak, jak by mělo. Vlastně tady to dělení mi přijde nešťastné právě proto, že spousta žen pak má dojem, že prostě nesmí dát to druhé prso. Že prostě ne, to miminko nevypilo ještě to první, tak prostě hele smule nedáme to druhé. A to může v určitých situacích vlastně vést k tomu, že se to kojení ještě zhorší. Protože nebo takhle děje se to typicky třeba u bojkotů, když to miminko právě začne reagovat na pokles tvorby mléka v prvním prsu a začne být nespokojený tak prostě my už ho na to první prso nedostaneme a tak místo toho, abychom ho dokojili alespoň z toho druhého, aby ve výsledku vypilo jakž takž to potřebné množství, tak ho nenakojíme vůbec a nedostane ani přední, ani zadní, ale žádné mléko. Takže vlastně tam to může být poškozující to střídání v podobné, jako v podobné situaci že ve výsledku pak to miminko pije méně, je o to nespokojenější. Ve chvíli, kdy budeme to miminko jakoby nějak na sílu nutit na to jedno prso, protože jsme přesvědčené, že ho prostě musí vypít, tak to miminko může začít, začít být o to nespokojenější. Může to vlastně být kontraproduktivní, že to miminko ve výsledku získá úplnou averzi k tomu prsu, což je u těch bojkotů jakoby hrozně citlivý. Tam se fakt doporučuje netlačit ty miminka na prso. Na prsu vychytávat vlastně, kdy je to miminko spalé, ochotné, nějaké takové jako spolupracující, tak, aby se napilo v klidu. A ve chvíli, kdy ho cpeme na jedno prso, jenom proto, že ještě nedopilo dostatek předního nebo zadního mléka, tak to miminko se může natolik seknout, že příště, jak má uvidí prso, tak už bude řvat a nepřisaje se vůbec, což je jako dost nepříjemná situace a je to mnohem náročnější potom řešit, než vlastně střídat prsa podle potřeby miminka. A mohla by si tady ještě přiblížit, když už se o bojkotu kojení bavíme, co to vůbec je, kdy se to vyskytuje a zda to může každá maminka očekávat nebo zda se to děje jenom u některých miminek? Určitě se to jako nevyskytuje plošně a obecně by já mnohem radši používám vlastně reakci, jako, teda jako termín slovo reakce na snížení, snížený tok mléka což jakoby je docela dlouhý spojení, tak místo toho se většinou jako objevuje ten termín bojkot. Vlastně znamená to, že z nějakého důvodu se ta tvorba začne snižovat, což neznamená, že ta žena nemá mlíko najednou, ale že ho má méně. Že to teče pomalejším proudem, ten proud dříve zpomalí než dříve nebo jakoby chápeme se zpomalí, prostě za kratší dobu, než se dělo do té doby. Takže to miminko začne být vlastně nespokojené, protože ono je zvyklé, třeba za první měsíc, dva, že to teče nějakým tempem, teče to dostatečně silně, dostatečně dlouho, to tempo tomu miminku vyhovuje a ve chvíli, kdy to začne být jakoby horší, tak některá miminka jsou na toto, jako docela citlivá, a jakmile ten tok začne zpomalovat, tak to miminko se v tu chvíli odpojí a je nespokojené, přestože tam to mlíko dál je. Úplně typická situace je že meminko se pustí, řve a ženě přitom pořád stříká to mlíko z toho prsu. Takže žena má často teda dojem, jako že má strašně moc mlíka a že toto v žádném případě reakce na snížený tok být nemůže. Ale jak právě říkám, ono tam to mlíko je, ale evidentně do té doby teklo více, a ve chvíli, kdy to zpomalilo, tak to zpomalilo například příliš brzo. Ve chvíli, kdy to miminko vlastně ještě na to nebylo připravené, potřebovalo ještě pít nějak, nějaký typ toku mléka a ve chvíli, kdy ten tok zpomalil, tak to miminko si toho všimne, naštve se a může se stát, že vlastně místo toho, aby si teda řeklo, no jo, tak teď je to pomalejc, tak hot to budu pít, já nevím, místo pěti minut třeba deset a postupně se napiju, tak se to miminko pustí a nechce pít už vůbec. A to jsou pak taková ta miminka, která se po dvou, třech minutách krásného pití pouštějí, pláčou, přisávají se, odsávají se, zuří u toho, nebo pořád jako koukají všude dokola a vypadá to jako, že jsou hrozně zvědavá, a že prostě už jsou asi napita, protože jinak by se přece napili, kdyby měli skutečně hlad. Takže tam jako je důležité vlastně uh, jako vnímat, jak to kojení probíhá. A ve chvíli, kdy je trošku jiné, kdy se začne něco takhle jako pravidelně změnit, tak zase podívat se na to kojení jako celek, třeba to probrat s laktační poradkyní, jestli prostě tam nedošlo k nějakým změnám já mám zkušenost, že toto se často děje jakoby po konci šesti nedělí, kdy vlastně ta žena už je docela dobře zregenerovaná, má pocit, jako že už se s tím miminkem nějak zžila a začne prostě žít ten svůj sociální život, podnikat různé výlety, návštěvy a prostě při všech těchto aktivitách se přirozeně děje to, že to miminko se kojí zkrátka méně nebo kratší dobu, než ty první týdny, kdy se s ním válíme doma v klidu, máme na to čas, jsme na to naladěné. Takže může se začít stávat, že ty miminka najednou se kojí prostě až za delší dobu, nebo když jsme někde na návštěvě, tak zatímco normálně bychom nakojili, tak tady někdo to miminko jakoby uhoupe, rozptýlí, takže se to miminko nenakojí vůbec, pak se třeba ještě přetáhne, takže se Zase jako kojí mnohem hůř, než by se kojilo ve chvíli, kdyby nebylo přetažené. A když se to děje jako hodně pravidelně a delší dobu, tak to může právě vést k tomu poklesu tvorby mléka. A jsou miminka, která jsou trpělivá a nevadím to a pořád si jako trpělivě vypijí to, co potřebují, takže tam ty bojkoty nejsou. A jsou miminka, která jakmile se něco takhle zhorší, tak si toho všimnou a hnedka to začnou dávat najevo. A to bohužel jako předem nezjistíme, jestli naše miminko bude reagovat tak či onak. Stejně tak jako nikdo neví, kde je ta hranice. Že některý miminko je fakt hodně citlivý na relativně malý výkyv a některý miminko to nechá dojít docela jako do velkého poklesu tvorby a pořád je to dobrý a potom až na nějaké hranici najednou teda začne to prso odmítat, tak jak jsem popsala. Takže je to těžce individuální. Určitě bych doporučila nezaměňovat to s nějakým krátkodobým přetažením, protože samozřejmě každé ženě se někdy stane, že prostě někde se zdrží dlouho, nestihne to, má program, tak prostě zapomene uspát, nakojit. A pak jako je úplně běžný, že to miminko pláče, je složitý ho dostat na prso a prostě trvá to. A to je prostě jakoby typický důsledek příliš dlouhého bdění u miminka. A to se skutečně stává úplně každému a prostě je dobrý s tím akorát počítat, vědět, proč se to děje, nějak jako se na to psychicky připravit. A když se jako toto stane jako skutečně jednorázově, tak není určitě nutný panikařit, že ježiši, my máme bojkot, nebo že co budu dělat. Prostě je dobrý říct si, jo, tak dneska prostě vím, proč se to stalo, zítra si dáme oddechovější den, trošku to tady dotulíme, doženeme a většinou je to všechno zase v pohodě. A ty bojkoty, to je spíš takový, že se to děje systematicky. Že prostě najednou třeba miminko je nenakojitelný v, polože, v, pol, pardon, v poloze v sedě. Že prostě, nebo jakmile vidí prso, tak pláče. Nebo prostě je nemožný ho nakojit v bdělém stavu a najednou prostě je nutný vždycky dát do šátku, uspat v šátku, až pak se nakojí. Tak potom jakoby můžeme mluvit o bojkotu nebo o tom, jako že to miminko je, jako nějak reaguje prostě na zpomalení toku mlíka ale důležité je říct, že každá ta, tady ta situace se dá vyřešit. Pokud se to začne řešit hnedka, že ta žena si skutečně všimne, hele, tři dny jako, jsou tady nějaký jako si pořád špatný, jako to není dobrý, radši to s někým skonzultuju, prohlídneme si to, podíváme se na to, tak je možný, že do týdne je zase všechno úplně v pohodě. Pokud jsou nějaké dlouhodobější bojkoty, tak to může trvat delší dobu to řešení, ale všechny bojkoty se dají vyřešit a i z nějakých tvrdých bojkotářů jsou nakonec uh, zase prsomilové. Já jsem řešila fakt vleklý bojkoty, náročný bojkoty, a všechny tady ty děti se pořádkojí, pokud to nějak jako teda se ta rozhodla ta rodina překonat, samozřejmě. Uh -huh. uh, jaký vliv na kojení může mít uh, používání dudlíků a lahviček? To je, když se usmíváš, je to, je to velmi oživéhavé téma, což já jsem teda předtím, než, než jsem porodila, tak jsem netušila, že dudlíky a lahvičky jsou tak oživé téma. Jaký názor na to máš ty? Tak samozřejmě žádné ženě to nedoporučím jako pomůcku. Pokud se mě žena zeptá, jestli dudlík ano nebo ne, nebo co si o tom myslím, tak ho poradím, jako, že nejlepší by bylo to nepoužívat. Na druhou stranu bych teda chtěla zdůraznit, že určitě uh, nikoho kvůli tomu neodsuzuju. Uh, když jsem na návštěvě, tak neberu to tím, že nám uh, nedívám se na ně skrz prsty. Uh, úplně běžně chodím uh, dělat poradenství k dětem, která ten dudlík mají. you <laughs> Většinou se k tomu v nějaké fázi poradenství, ať už na první schůzce nebo na nějaké další, s tou ženou dostaneme a já to třeba zmíním ve smyslu, že máme tady nějaký problém, řešíme ho, máme konkrétní kroky, které děláme. Kdyby tam nebyl ten dudlík, tak by to možná jako šlo rychleji nebo, já nevím, ten bojkot byste překonali rychleji, miminko by se možná ochotněji přisávalo, lépe by pilo a podobně. Ale zároveň zdůrazním jako pokud na to nejste připraveni, tak jako samozřejmě já vám ho teďka ten dudlík zakazovat nebudu, budeme pracovat s tím, co tady máme. Já vám doporučím co možná nejvíc kroku, abychom to zvládli i v této situaci a prostě pokud se to rozhodnete v budoucnu změnit, kontaktujte mě, můžeme se na to podívat třeba za měsíc, za dva, za tři, až budete ready. A proč je tedy ten dudlík vlastně tak problematický? No, tam jsou dvě roviny. První je, že to uh, vlastně ovlivňuje přisátí, protože na dudlík nebo na savičku, na klobouček obecně se děti přisávají úplně jinak než na prso. Jak kdybych to úplně zobecnila, tak na prso se miminko přisává uh, se ze široka otevřenou pusou, takovýho Kví ptáčátko udělá uh, vlastně uh, tou pusou pojíme nejenom bradavku, ale i dvorec a jakoby část prsu uh, a následně se kojí tím stylem, že vyplazuje jazyk to je pohyb, který nikdy jindy v životě asi neděláme, že máme otevřenou pusu, u toho vyplazujeme jazyk a tím stimuluje to prso. Na základě toho se nám vlastně spouští tento k mléka, které samostříká do pusy miminku, kterého poliká. Takže to je takový komplikovaný proces. Dítě s otevřenou pusou vyplazuje jazyk a přitom stříká jakoby po, patře, po horním patře do pusy mlíko a dítě ho poliká. Ale v žádné fázi toho kojení nenastává, že by to dítě mělo v puse bradavku a té by to jakoby vysávalo, jako že si to tahá podobně jako z brčka třeba. To, to se tam prostě neděje. Zatímco na tom dudlíku právě dochází k tomuhle cucání. A vlastně uh, zjistilo se různými vyšetřeními, uh, já to tady mám někde napsané, myslím, že to bylo elektro, my něco, já to tady mám prostě napsané, Je to složité slovo, já, které si nepamatuju, ale prostě přes nějaké zobrazovací metody uh, se zjistilo, že právě to miminko zapojuje při používání dodlíku úplně jiné obličové svaly, ať už tvářový nebo žvíkací, než pokud se kojí, hýbe prostě úplně jinak tím obličem a úplně jinak vyplazuje jazyk, takže může dojít potom k tomu, že miminko, které to vlastně střídá, tak jednak bude méně otevírat pusinku, pokud se bude přisávat na prso, klasicky, což může buď to vést k tomu, že to ženu může bolet, anebo k tomu, že prostě nebude mít tu širokou pusinku Přičemž jakmile není správné přisátí, tak to miminko dlouhodobě prostě získává méně mléka, než by mohlo vždycky. Nemusí to nutně vést k tomu, jako že dáme dudlík a do týdne prostě tvorba mléka jako spadne, já nevím kam. Ono se to často projevuje jakoby plíživě a ty vlivy samozřejmě nelze úplně napřímo dokázat. Spousta žen tak vlastně řeší takové ty právě bolesti bříška, nějaký mírný bojkoty dlouhodobě. Měla jsem klientku, která prostě měla dlouhodobý bojkot, řešila to fakt všemi možnými způsoby asi půl roku a pořád tam ten bojkot byl a právě měli dudlíka. Navzájem jsme o tom věděli, že tam ten dudlík je, pracujeme s tím pohoda a vlastně ta žena až po půl roce řekla, že teda já jsem se rozhodla, že zkusím oddělat toho dudlíka, jestli to s tím bojkotem něco neudělá. A během týdne jim ten bojkot zmizel prostě ve chvíli, kdy se brali ten dudlík. Takže jako zažal jsem i takovéhle situace. Takže jednak to ovlivňuje to přisátí a tím pádem tu tvorbu mlíka a jednak vlastně ten dudlík, jak je jakoby šidítko a náhražka prsu, což je jako důležitý říct, protože často to ženy slýchávají přesně opačně, ty že si z nich nevím, dělá dudlík, což je úplnej nesmysl, protože prostě to funguje přesně opačně, dudlík dělá prso, tak um, tak vlastně to miminko se ve výsledku kojí méně, než by mohlo. Je to prostě jakoby klasická separační pomůcka, která vlastně nahrazuje přítomnost mámy, kontakt, nahrazuje prostě to prso, které, nebo to kojení, které tedy neslouží pouze k tomu, aby se miminko najedlo a napilo, ale aby bylo v kontaktu s mámou, usnulo, uklidnilo se a ve výsledku se pak ty děti teda můžou kojit méně často, než by se kojili, což zase může vést třeba k tomu, že tam ta tvorba není úplně optimální. Já se teda přiznám, že v dnešní době je opravdu velmi těžké dudlík nedávat. Já stále ze svého okolí poslouchám, jak jsem si naletěla tím, že dudlík nedávám a přiznám si, že už jsem dudlík měla Několikrát v košíku a zase jsem ho vrátila. Ale je to přesně tak, jak říkáš ten dudlík nahrazuje prso a ne prso, že nahrazuje dudlík. Není to, není to tak a dokud to bude nějak únosné, tak to prostě se pokusím vydržet. Samozřejmě by mi to velmi ulehčilo život, třeba zejména když jedeme v autě, tak to je, to je docela náročný, protože často jezdíme třeba dvouhodinové úseky. Nicméně jsou i nějaká data na to, že by používání dudlíku a lahviček i mohlo ovlivňovat třeba vývoj čelisti, to bych zase nechala raději na zubařích, protože k tomuhle přesně, toto už zase jako není úplně moje kompetence. Já vlastně se k tomu dudlíku vyjadřuju z hlediska toho kojení, mám k tomu informace z hlediska vlivu na kojení, ale jakoby ten anatomický vývoj bych nechala pro nějaké odborníky. A jenom bych doplnila právě k tomu tlaku na to používání dudlíku, že to je právě jako s tím naprosto souhlasím. Je tady obrovský ten tlak společenský. A vlastně sama jsem to zažila jako matka i u prvního dítěte, že jsem neustále poslouchá údiv na to, ty ono nemá dudlík a jak to, že nedáváte dudlík a kde má dudlík. A ty otázky jsme v prvním půlroce poslouchali taky úplně neustále. A vlastně ono to pramení z toho, že bohužel je to fakt vnímané jako norma, třeba na rozdíl od toho kojení, že zatímco nad kojením se každý pozastavuje, prvně je to obrovský údiv, jakože ku podivu tady někdo kojí, jako prostě vzhledem k těm podmínkám, které tady pro kojení jsou, tak je to často úplně heroický výkon, jako kojit úspěšně, následně to pomaličku přechází do toho, ty ještě kojíš, a pak, pane bože, jako se bude kojit navždy. Zatímco u Dudlíku toto jako, bereme to jako normálku. A je to prostě tím, že se to tady po desetiletí používalo automaticky. Prostě my to vnímáme jako normu kvůli tomu, že to vidíme všude. Já prostě, jak mám na to samozřejmě trošku cit vzhledem ke své profesi tak já jdu do obchodu, chci vybrat seři panenku a jenom se dívám na ty krabice miminek. Prostě najít miminko bez dudlíka a lahvičky je dneska prakticky nemožné. Stejně tak, když se podíváš na, já nevím, na obrázky v dětských knížkách, ve slabikářích, jenom na emotikony miminek, tak prostě emotikon miminka je s dudlíkem v puse. Tak prostě my to vnímáme všude, my jsme tím obklopení. Prostě miminka v reklamách mají automaticky dudlík nebo v obrázkových knížkách. Mají ho často i zvířátka v nějakých uh, knížkách o zvířátka. Bere se to prostě jako norma. Tak vlastně tu ženu, která čeká miminko a nic moc o tom neví, právě i proto, že uh, nejsme tak obklopeni kojícími ženami, kojícím okolím, tak to bere vlastně jako takovou normální součást toho miminka. Stejně jako, že koupím plíny, tak prostě koupím dudlík, protože to k tomu miminku patří přece. Uh, a teprve postupně se vlastně často ty kojící ženy dostávají teda k tomu povědomí, že aha, ono se to dá zvládnout i bez toho. A ještě jim to okolí neustále pak předhazuje, ty jo, ty, ty, si to děláš složitější a ty, ty prostě jsi na sebe ušila byč a podobně. Myslím, že tyhle maminky by spíše měly být oceňované za to, že tomu tlaku odulali. Co se týče tedy kojení, tak já osobně jsem si to nedokázala úplně představit, jaký to jako bude pocit a myslela jsem si, že mi to bude nepříjemné, že mi to bude vadit. A k mému překvapení vlastně kojení miluju, užívám si ho, je to pro mě takový jako čas odpočinku, relaxu a i toho propojení s miminkem. Ale když jsem dávala dotaz na Instagramu, co by naše sledující zajímalo, tak Nebylo málo maminek, pro které kojení bylo vyloženě nepříjemné, a to nejenom fyzicky, ale i z toho psychického hlediska. Čím to může být? Tak to má zase hodně rovin. Jedna může být, že my jsme jako společnost podle mého názoru poměrně nekontaktní, což může pramenit mimo jiné z toho, že vlastně jsme sami vyrostli jako děti do velké míry v nekontaktu. Čímž mám na mysli takovou tu ranou separaci, vlastně to, že jsme často byli jako miminka na učení rezignovat na nějaké své potřeby, tak vlastně to zahrnovalo povětšinou, ať už v porodnicích, nebo potom po příchodu domů, i to, že jsme rezignovali na potřebu kontaktu. A to vlastně podle uh, různých uh, psychologů, například ten Nils Bergman, to tvrdí. Uh, pak vlastně je důs, uh, nebo důsledkem toho je to, že spousta lidí. Uh, tvrdí v dospělosti, že oni vlastně nejsou kontaktní, nemají rádi taková ta obětí a pusinkování a podobně, protože vlastně dlouhodobě jsme tuto potřebu v sobě potlačili, většinou už velmi v raném, ve velmi raném dětství. Další důvod, proč to kojení může být nepříjemné, samozřejmě může souviset s tím, jak to kojení u těch konkrétních žen probíhá. Samozřejmě si dokážu představit a úplně chápu, že pokud kojení například bolí, tak. Nepříjemné bude. Což může právě souviset s tím, že žena dostane vlastně nesprávné rady ohledně přisátí a toho, jak tedy to kojení má probíhat. Není tam správný management spánku a kojení, takže žena přisává plačící, netrpělivé miminko, které se opět hůře přisává. Jakmile je tam nějaká bolest, tak pochopitelně to v nás asi nebude úplně vyvolávat pocity libosti. Stejně tak, pokud vlastně tam jsou různé nesprávné rady ohledně kojení, tak pokud tam třeba není dostatek, dostatečná tvorba mléka a miminko je potřeba dokrmovat, tak to celé jako je zdrojem stresu, tak je jasné, jako že na to samotné kojení se pak moc netěšíme, že to v nás vyvolává spíš nějaké pocity selhání, neschopnosti nakrmit vlastní mládě, což je, řekla bych, jako jedna ze základních potřeb jako matek po porodu. Vlastně může to být způsobené tím, že vlastně to kojení neprobíhá vlastně tak, jak by mělo. Že kdyby kojení nebolelo, kojilo by se klidné, spokojené miminko, které získává dostatek mléka, tak by to kojení bylo v mnoha ohledech vlastně příjemnější. Může to být vlastně i tím, že pokud miminko třeba, nebo pokud tam není dostatek toho kontaktu, vlastně ta žena jako neví, že to miminko může být dostatečně v kontaktu, že by mělo být vlastně skoro pořád v kontaktu, tak může být frustrovaná z toho, jak často kojí a že už zase kojí a že miminko nevydrží díl než půl hodiny někde v postýlce, tak to může zase vyvolávat tu únavu nebo nějakou frustraci. Ta únava sama o sobě, spousta žen prostě nedodržuje nedělí, což jakoby není dobrý, ať už ze zdravotního hlediska, tak právě tady z toho managementu únavy. Prostě máme ten pocit, ať už jakoby tlakem okolí nebo srovnávání s dalšími superženami, že prostě nejpozději po týdnu už musíme navařit na pest, pozvat návštěvu, prostě začít pracovat na dálku, vyrazit někam. A vlastně se neuvěřitelně zatěžujeme a zase málo spíme místo toho, abychom odpočívali v té posteli s miminkem. Takže pak, si, pak tam může být vlastně obrovská spánková deprivace a totální jako vyčerpání, což se zase může projevit do toho naštvání na to kojení, že kdybychom nekojili, tak bychom si odpočali lépe. Může to být právě danu, dané obecně tou nedostatečnou péčí o sebe vlastně, že nemáme podporu okolí, které by třeba občas ponosilo miminko, postaralo se o miminko na hodinu, na dvě, abychom se zrelaxovali, abychom si prostě dopřáli nějakou sebe péči. A vlastně to, když my jsme zahocené, tak to opravdu může vyústit k nějakou tu averzi při tom kojení následně. A samozřejmě, potom jako další věcí, která úplně už není v mých kompetencích, bych řekla, je taková nějaká obecně nedostačující péče o svoji duši, nějaká nespracovaná vlastní traumata, právě pokud jde o vztah ke svému tělu, o prostě právě ten kontakt a podobně. Ale to už spíš podle mě náleží nějakým psychoterapeutům. Asi nejčastější mýtus nebo doufám, že, mi to, že, že tuhle informaci vyvrátíš, že skutečně mýtus je, je to, že jídlo, když jíme nadýmavé jídlo, tak to potom nadýmá miminko. Nicméně já, když jsem tuhle tu informaci řekla své laktační poradkyni, tak mi řekla, že je to hloupost, protože mléko se vytváří z krve a to, co nás nadýmá, je právě vláknina, která by se přes uh, tu krev neměla jak dostat. Tak jak je to s nadýmavým jídlem a tím, že miminko tím můžeme ovlivnit? Tak obecně právě platí, jak vám řekla, nebo jak ti řekla moje kolegyně, že žena, která koji by, měla vlast, by měla nebo mohla jíst všechno, co je zvyklá jíst obecně. Samozřejmě, v rámci toho, na co má sama toleranci, co jí dělá dobře, co jí chutná, ale opravdu to nefunguje tak, že když sníme pálivé jídlo, tak to mléko začne pálit například. Nebo že když sníme obecně, já nevím, nějakou luštěninu, že to miminko bude mít problém s trávením. Právě všechny takové ty podezření na různé potravinové alergie nebo na koliky bolesti bříška jsou právě, jak už jsem zmiňovala, většinou způsobené spíš tím, že to miminko nepije dostatečně nebo že tam nějak jako hapruje ten management kojení a spánku, ale uh, nemělo by to být vlastně způsobené tím, co my jíme. Podle nějakých odborných studií, které jsem četla například takovou tu jako Provařenou alergii na bílkovinu kravského mléka má v reálu asi 1% miminek, což je velmi Nízká, nízký podíl, zatímco u nás se tato diagnoza často sděluje od stolu nebo od počítače. A vlastně základním řešením na spoustu problémů je právě vynechat většinu jídelníčku. A jak je to tedy s očividnými alergickými reakcemi právě přes mléko, ať už se to týká různých kožních problémů nebo jiných? Já se s tím ve své praxi setkávám fakt málo. Za poslední rok jsem třeba z 250 poradenství to zažila asi třikrát. A většinou to bylo tak, že byli alergici i rodiče. Většinou to opravdu ta reakce byla nějaká jakoby viditelnější než jenom to, že se miminko kroutí, má problém s vylučováním, jakoby ho bolí břicho. A... Prostě většinou se tam objevil nějaký fakt exém evidentní, který po té, co žena omezila nějakou potravinu, tak zase odezněl a bylo jakoby vidět, že ta eliminace uh, pomohla. Ale v první řadě bych se vždycky, pokud máme jako jenom takové obecné podezření, že miminko má nějaký problém s trávením, tak bych řešila spíše to kojení než naši vlastní stravu. Mm -hmm. Když se podíváme na to, jaké rady ženy dostávají na oddělení šesti nedělí, já osobně jsem tam nebyla, takže nedokážu říct, ale z těch příběhů, co jsem četla, i třeba ve tvé knize, o které se ještě budeme zmiňovat, tak ty rady jsou často velmi zastaralé a právě obsahují spoustu takových až nebezpečných rad, což je tedy velmi smutné vzhledem k tomu, že dostáváme od lidí, kteří by měli být na toto téma odborníci. Čím si myslíš, že to je, že v dnešní době stále přetrvávají takovéhle mýty? Často ty ženy slýchávají, že mají špatná prsa na kojení a nebo že jak si říkala, i třeba s tou nebo na to se mě vlastně ptal někdo na Instagramu, že má vpáčené v bradavky, že vlastně ani není možné kojit, tak čím to je? No, to těžko říct. Bohužel ty informace nejsou sjednocené. Vlastně zdravotníci jako takový, ať už lékaři nebo porodní asistentky v rámci svého vysokoškolského studia vlastně nejsou příliš vzdělávaní v rámci kojení. Já jsem dělala asi před půl rokem mezi, zdravotníky vlastně na svém Instagramu anketu, nebo vyzývala se mi, aby mi napsali, kolik vlastně času v rámci vysokoškolského studia se věnovalo kojení. A často to byla vlastně jedna nebo dvě přednášky. A často to, jako nikde to vlastně nebyl ani samostatný předmět, ale prostě pár hodin vyloženě. A pak je otázkou, kdo tady to školení organizuje. Že někde to organizuje teda laktační poradkyně, Někde to organizuje zástupce komerční firmy, která vyrábí lahvičky, což se jako reálně děje. Stejně tak vlastně lékaři, ať už personál porodnic nebo, nebo pediatři absolvují vlastně nějaká školení, která jsou často sponsorovaná buď výrobci umělého mléka, a nebo zase výrobci lahviček a různých vlastně pomocek, které tomu kojení reálně škodí, což může vést k tomu, že vlastně odsud si odnesou neúplně pravdivé informace toto je takové téma, do kterého se občas pustím na Instagramu, že vlastně to je takový jako hrozně promakaný marketing těch vlastně firm, které vydělávají na nekojení. Že oni se jako samozřejmě na první pohled tváří tak, že kojení jako super, podporujeme ho, nejlepší volbou je kojit, ale když to nejde, bohužel, jsme tu pro vás. A oni um, oni jakoby mají mimo jiné všechny na svých webech záložky Rady o kojení a mají dokonce své laktační poradkyně. Mají brožury s návody na kojení a podobně. Jenže když si tady tu brožuru stáhnete, já jsem dělala rozbor jednou na Instagramu právě jedné takovéhle brožury, tak de facto v každém odstavečku najdete nějaký nesmysl. Najdete tam jako spoustu užitečných rad, typu mít miminko hodně v kontaktu nebo střídat prsa. A pak tam najdete různé typy, co dělat třeba, když bolí kojení nebo ohledně intervalu a prostě najdete tam vlastně. V rámci tady toho manglaisu spoustu škodlivých rad. A vlastně, když se pak. Když tady ty firmy sponzorují různá školení, což jako je prokázané, sponzorují neonatologické dny, uh, jsou přítomny na, uh, na kongresech laktační ligy, bohužel tady ty firmy, uh, tak uh, tam najdete spoustu těchto brožur, protože samozřejmě sponzoři se jako správní marketéři jako vezmou všude své letáčky, brožury, rozdají to těm lékařům. A protože lékař prostě, pediatr, má milion práce, pokrývá děti od 0 do 18 let věku, má spoustu papírování, poslední roky byly zavaleny covidem a podobně, tak prostě nemá kapacitu si tady dělat odbornou rešerši ohledně kojení a ověřovat, jestli každá věta je správně nebo ne. Takže když se mu tady do ruky dostane brožura o kojení, tak ne vždycky si všimne, aha, ale toto vyra jako napsala nějaká firma, která vlastně ale vydělává na prodeji uh, toho nekojení. Není to podezřelé a nemá jako čas a kapacitu co z toho je pravdivé nebo ne. Takže spousta těch informací se vlastně k těm lékařům dostane takhle skrz tady ty materiály. Já to pak vydám jako tady ty brožury běžně v ordinacích pediatrů. Mě to ženy hodně aktivně posílají, třeba na Instagramu, protože už vědí, že já tady do tohohle čas od času rejpu, tak mě posílají jako různé letáčky, které dostali ke kojení, třeba už v těhotenstvích. Většinou je. Autorem právě některá tady z těch uh, komerčních firm, která prostě má úplně jiné zájmy, než aby se co nejvíce miminek kojilo. A tam fakt jako, co, já nevím, pátá věta, to nesmysl. Takže myslím si, že z tohohle pramení to, že spousta lékařů pak má nepřesné informace o kojení, uh, že ty informace nejsou jednotné, protože i ty firmy každá doporučují něco jiného, takže pak záleží, jestli se vám dostane uh, do ordinace, já nevím, letáček Hypu, Nestlé nebo, já nevím, Sunaru. Uh, takže ty rady jsou různé. Do toho tím, jak tam není to nějaké ucelenější vzdělání, tak spousta, zvláště ženského personálu do toho neuvěřitelným způsobem promítá hlavně svoji vlastní zkušenost. Takže když jim se něco osvědčí, tak to radí dál. Když oni nekojili a, a jsou na to kojení vlastně nějakým způsobem naštvané, mají z toho trauma nějaké nevyřešené, tak je možné, že nebudou ani podporovat v kojení ty další ženy. Když pak máte štěstí, že kapnete na někoho, kdo teda kojil, měl lakta, laktační poradkyni nebo má kurz, tak je možné, že vám poradí zase skvěle. Ale těch rad je tolik, to je prostě, já nevím, podobný jako fotbal. COVID, že k tomu každý má co říct, a bohužel ne vždy je to úplně fundované. Mm -hmm. um, co se týče uh, tedy maminek, které kojí, tak jaká by měla být ta jejich výživa? Protože samozřejmě výživa ženy, která kojí, bude asi jiná než té, které, která nekojí. Já třeba osobně pozoruji, že mám větší potřebu jíst maso, než jsem měla dřív a taky jim více sacharidů, než jsem, než jsem jedla dřív a do toho ještě teda suplementuju, veru vitamín C, vitamin D, potom i nějaké vnitřnosti, co by podle tebe měla ta výživa, jak z hlediska toho jídla, tak případné suplementace obsahovat? Tak přímo VHO obecně doporučuje, aby žena jednoduše jedla pestře kaloricky dostatečně. To je takové jako úplně, kdybych to chtěla uzavřít, tak by asi stačilo toto. Zkrátka, prostě ženy by měly jíst tolik, aby měly dost energie, aby jim nic nechybilo, aby neměly hlad. A samozřejmě každá žena má trošku jiné chutě, má nějak... záleží to hodně na nějaké kultuře, ať už jako z hlediska geografického nebo nějaké, jakoby z nějakých zvyků v té dané rodině, že když někdo prostě vegetarián a na to maso nemá chuť, tak zkrátka bude jíst něco jiného a podobně. Ale obecně doporučuji prostě hlavně hlídat to jídlo jako takové, protože mám vlastně zkušenost jako velkou v tom, že spousta žen jakoby zanedbává svoje jídlo jí málo, pak právě mají pocit, že nemají, nebo nemají pocit, ona je to realita, nemají energii, jsou vyčerpané, potom mají takový ten vlčí hlad, že to zajídají rychlými cukry, že zbouchnou čokoládu za a stejně mají za hodinu zase hlad. Takže obecně prostě pohlídat si toto v prvních týdnech po porodu určitě poprosit své nejbližší okolí, aby vařilo nějaký vývary nebo cokoliv prostě, co ty ženy zasytí a dodají jim ty kalorie tak prostě postarat se, aby okolí prostě pomáhalo s tímto místo nákupu oblečků a hraček pro děti, tak ať radši zajistí jídlo, navaří nebo nějakou donáškovou službu, zajistit si to už předem zase s partnerem nebo navařit si ještě během těhotenství a prostě myslet na toto, protože Fakt i často, když to řeším pak na skupinkách, třeba s ženama, že oni si často jako spousta žen si stěžuje, že hubne. Pak jsou teda i ženy, které, které, si naopak stěžují, že kvůli kojení tloustnou, což jako je, když to dáme jako všechno dohromady, tak to ukazuje, že prostě kojení nemá jednoznačný vliv na postavu. No a různá odborná. Já jsem vlastně zkoumala podrobněji to kojení a hubnutí před nějakou dobou, protože si to čtenáři na Instagramu přáli rozpracovat. Tak jsem k tomu našla i nějaké odborné studie, které porovnávaly, jak hubnou po porodu kojící a nekojící ženy. A ukázalo se teda, že kojící ženy jako sice hubnou víc, ale v průměru o a 1,5 kila. Takže jako by to nemělo být nějak drastické. A naopak prostě z praxe vím, že spousta žen se stěžuje, že přestože kojí, takže vlastně nabrali ty kila. Takže jakoby, ty odborné studie zdůrazňují, že většinou prostě vlastně ta příčina je někde jinde, než v tom kojení jako takovým, jakože to kojení jako nefunguje tak, že by jako to dítě úplně vysávalo matku. Většinou prostě pokud žena hubne, tak je to právě proto, že spousta žen se odbývá v tom jídle, prostě jedí za pochodu, nejedí vůbec. Samozřejmě chápu, že někdy je to jako složité skloubit peči o miminko s tím jako vůbec se v klidu najíst, tam určitě může pomoct právě hodně nošení, navázat miminko do šátku, do nosítka, u toho si buď to uvařit, nebo se aspoň najíst. A prostě to nošení hodně pomáhá, že má člověk volné ruce a zároveň miminku dopřává kontakt, může přitom kojit, pokud je potřeba. Když se mě na to někdo na skupince ptá a já se zeptám, jak ta žena jí, tak většinou zjistím, že moc nejí. Takže já bych tam vždycky začala primárně uhlídání toho vlastního nějakého kalorického příjmu a pravidelného jedení. A jak je to skojení při užívání léků nebo při onemocnění? Protože zase ty rady se rozchází. Myslím si, že se na internetu dá najít i informace o tom, že když je maminka nemocná, tak jít nemá. Nebo že když bere třeba antibiotika, tak by kojit neměla, tak jak to je? Uh, tak toto je jakoby už taky odborně vyvrácené vlastně léku, při kterých, by se opra při kterých se opravdu nemůže kojit. Je velice velice malé množství. Uh, omezit kojení nebo jakoby odstavit dítě se doporučuje fakt třeba jenom, když má žena rakovinu prsu a potřebuje začít tu léčbu uh, chemoterapiemi, uh, kde by vlastně nemělo být to léko. Nebo například při léčbě radioaktivním jodem, tak tam samozřejmě to kojení jako, uh, není uh, bezpečné. Ale uh, při většině nemocí nebo většina léku uh, s kojením je úplně bez problému slučitelná, uh, protože se nedostávají do mateřského mléka. Případně se tam dostávají v takové množství, které není terapeutické, není proto dítě, nejsou pro to dítě škodlivé. A určitě vlastně ta minimální dávka je případně méně škodlivá, než by opět bylo nekojení v tu danou chvíli. Případně pokud je nějaký lék nevhodný pro kojení, právě protože se dostává do toho mateřského mléka více, tak má prakticky vždy nějakou alternativu, kterou lze už dneska vyhledat v různých databázích, ať už je LactMed, nebo vlastně databáze Tomase Heila, který vyloženě zkoumá vhodnost léku při kojení. No a pokud jde o ty antibiotika, tak ty jsem si zase zkoumá nedávno podrobněji a vlastně například Peniciliny nebo um, cefalosporiny jsou přikojení úplně bez problému. Uh, vhodné je to zase potvrzené odbornými studiemi. Například organizace The Breastfeeding Network uvádí, že jakékoliv antibiotikum, které je licencované pro děti, nebo které by se předepsalo tomu miminku jako takovému, tak to může užívat i kojící žena. Uh, stejně tak vlastně uh, americká pediatrická akademie vyloženě doporučuje, pokud žena používá antibiotika, aby dal kojila, protože vlastně ta rizika, že by žena nekojila, nebo to, že by žena dočasně přerušila kojení, tak může to, to kojení dost ohrozit. Řada lékařů si to představuje velmi jednoduše, že žena na týden odstaví, dobere léky a pak začne dál kojit. No a vlastně tam vyvstává otázka, co bude dělat žena v tom mezičase. Bude tedy krmit lahvičkou Umělým líkem nebo čím bude zahánět ještě při své nemoci ve stresu někde, tedy dárcovské mléko, je možné, že ta její tvorba jako klesne v tom mezidobí a že pak už bude mnohem složitější se k tomu kojení vrátit. Může tam dojít vlastně zbytečně vlastně k nějakému ohrožení toho kojení, může to pak trvat týdny, než se to napraví. Nemluvě o tom, že vlastně když my jsme nemocné, tak právě to kojení a to mateřské mléko zase chrání to dítě před tím, aby onemocnilo on také. Právě skrz ten kontakt a tu délku kojení zase to tělo miminka získá, nebo to naše tělo získá nějak jako informace, že má více, předá, více vylučovat nějaké imunitní látky do mateřského mléka. Takže je úplně běžné, že žena má třeba nějakou chřipku, angínu, je nachlazená, bolí v krku a to miminko nemá nic prostě, přestože se intenzivně kojí s písnámi v posteli, je nošené, maximálně má většinou nudly u nosu. Já jsem takhle sama měla několik angín a dítě to nechytilo ode mě ani jednou, takže vlastně to kojení jako takové chrání jednak před tou naší nemocí, jednak vlastně nám usnadňuje tu péči o miminko samozřejmě, protože ty děti, jak právě se snaží uh, uchránit si ten svůj imunitní systém nebo uchránit si vlastně ten svůj organismus před tím onemocněním, tak se většinou ještě kojí o mnoho intenzivněji vlastně než normálně. Což nám jakoby pomáhá, protože pro nás je nejvýhodnější ležet v posteli, uh, prostě přicusnout si na sebe dítě a nemuset nic dělat. A zvláště už u lezoucích nebo běhajících dětí je to jakoby velká úleva, že prostě můžeme ležet v posteli a relaxovat. Takže to velmi usnadňuje péči. A jak jsem říkala, to samotné jako riziko používání léku je minimální. Uh -huh. uh, já, když jsem vlastně nebo začala řešit uspávání miminka, tak pro mě automatické bylo ho prostě uspávat kojením. Ale některé názory jsou takové, že uspávat kojením si zase žena na sebe šije byč. Jak ty vnímáš uh, uspávání kojením? Je to pro tebe problém nebo přirozenost? Tak je to přirozené a je to vlastně jedna z funkcí kojení, protože kojení právě je komplexní ucelená péče. Není to prostě synonymum pro jednu dávku mateřského mléka nebo pro snídaní oběd, svačinu, večeři, ale je to prostě péče, která mimo jiné teda slouží k tomu, abychom miminko nakrmili, napojili, Zároveň slouží tedy k uklidňování miminka a k překonávání bolesti a k uspání. To je prostě jedna z funkcí kojení. Vlastně, jak jsem mluvila o tom, že se při kojení postupně vylučují do mateřského mléka i nějaké další látky, které reagují na ty potřeby miminka. Tak když má miminko potřebu spát, což jako novorozenci mývají velmi často, prakticky pořád, tak se tam začnou přirozeně právě vylučovat ještě ty látky, které tomu miminku pomůžou usnout. Takže to vlastně jakoby nejpřirozenější způsob, jak to miminko uspávat a je to úplně normální, není na tom nic kontroverzního, nezdravého. Uh, miminka se postupně učí usínat i jinak, prostě do, dospívají k tomu sami, začínají to pak zvládat s tím, jak rostou, dozrávají. Uh, je běžné, že prostě nakonec miminko začne usínat i večer jinak, třeba tím, že se na chvíli přicucné pustí a pak ležíme, tulíme ho, povídáme mu, hrajeme si s ním, držíme ho za ruku a on usne, až přestane usínat u toho kojení úplně. Skutečně se to děje u všech dětí a právě tady ten proces, kdy toto miminko postupně začíná zvládat čím dál tím více, častěji bez toho kojení, tak to je ten samoodstav. Já když jsem se bavila se svojí maminkou, tak mi říkala, že vlastně po šesti nedělí už jsme s mojí sestrou spali skoro celou noc. Což mě trošku vystresovalo, protože Beník se i v šesti měsících budí každé dvě až tři hodiny. Jak je to tedy s nočním kojením? Jaká je ta frekvence a dá se říct, že je to u každého miminka stejné? Je to hrozně moc individuální a je to u každého miminka jiné, ale i u jednoho miminka je to v průběhu času velmi jiné. Je to jiné u miminka v šesti nedělí, jiné u půlročního, jiné u ročního a jiné u dvouletého. Noční kojení je úplně přirozené. To zase, tomu se věnují hodně spankoví antropologové, ať už v Česku třeba Lenka Medvecová nebo James McKenna, tak vlastně ti zdůrazňují, že právě krátké spankové cykly, průběžné, průběžné noční buzení je pro takhle malé děti vlastně naprosto přirozené, normální vlastně mít lehký spánek je pro ty děti uh, zdravé, chrání je to právě před uh, tím, aby usnuli příliš tuhým, hlubokým spánkem, chrání je to právě před syndromem uh, náhlého umrtí novorozence, před různými vlastně zástavami dechů. Právě to, jak to miminko spí lehce, spí s námi v kontaktu, tak je na nás napojené, synchronizované. Uh, vlastně je to pro něj přirozené zkrátka se budit průběžně a kojení je pro něj nejjednodušší způsob, jak znova usnout. Protože miminko na rozdíl od nás, když se probudíme uprostřed noci, já nevím, podíváme se na hodiny, na partnera, otočíme se, zavřeme oči, spíme dál, tak to miminko si úplně neumí říct, jako jo, hle, ještě tma, ještě můžu spát, tak jdu spát. Ono prostě potřebuje s tím usnutím pomoct a to kojení je pro něj nejsnaž, nejsnažší, nejpřirozenější způsob, jak toho dosáhne. Je to pro něj něco jako úplně historicky intuitivního, přirozeného. Samozřejmě pokud jako vynaložíme úsilí k tomu, abychom to miminko v tu chvíli uspali jinak, tak ho pravděpodobně uspíme jinak. Nějakým houpáním, nošením, vyrazíme já nevím, v noci s kočárkem, cokoliv. Ale prostě to kojení je pro to miminko taková automatická volba. Pokud vlastně se do toho kojení dlouhodobě nezasahuje, a to, že se miminko v noci budí, tak je teda normální, hodně se to mění, mezi tím půl rokem a rokem to bývá tak jako typicky třeba dva, tři, čtyřikrát krát za noc, pak to často může být ještě trošku intenzivnější, často to ženy řeší hodně mezi rokem a rokem a půl, v období, kdy různě rostou zuby, ta miminka prochází skutečně velkým vývojovým, velkými vývojovými milníky, ať už je to mluvení, začíná Začínají chápat významy, uh, začínají chodit, uvědomovat si vlastní emoce, z čehož pramení spousta frustrací. Takže může se to jako měnit k lepšímu, k horšímu, k lepšímu. A tak je to normální, je super mít i v tomhle období, i v tom pozdějším nějakou podporu. Chodit třeba na podpůrnou skupinku, kterou vedla ktační poradkyně, potkávat se s dalšími kojícími ženami, vidět, že to je opravdu normální, že nejsem nějaký exot, že moje miminko není exot, že jsem to nepokazila, že za to nemůže kojení, že prostě to tak nebude navždy, protože všechny ty miminka postupně začnou spát lépe a lépe. Až nakonec spí celou tu noc. O, je dobré říct, jako, že tady takové ty intenzivnější kojení po tom roce často nebo většinou bývají nárazové, že to je vždycky třeba, já nevím, dvě noci až týden, který jsou trošku větší peklo, když, já nevím, jeminku se prořezává špičák, stolička a prostě to je na tom prsu často, podobně často jako novorozenec, a potom se to zase sklidní. Ve chvíli, kdy je to intenzivní noční kojení jako dlouhodobé, dlouhodobějšího rázu, třeba měsíc v kuse, opravdu non-stop, tak tam zase doporučuji i v tomhle věku kontaktovat laktační poradkyni a podívat se, co by se tam dalo udělat jinak, protože to jakoby uh, úplně takhle dlouhodobě být nemělo a většinou uh, s ženama přijdeme na to, že nevím, je tam strašně málo kojení přes den, že zároveň to miminko vlastně skoro vůbec nejí. A že si třeba jako přes tu noc vlastně dohání příjem uh, těch živin a tekutin a podobně. Takže... No, když zhrnu to noční kojení, tak je to normální, je to v pořádku a je dobrý mít dostatek podpory. Mm -hmm. Zajímala jsi se o kojení i z toho antropologického hlediska. To znamená, jak to třeba bylo historicky, jak dlouho se běžně děti kojily, do jakého věku. A i třeba to, že v těch komunitách bylo běžné, že když maminka nemohla kojit, tak kojila třeba babička. Přímo o tom kojení babiček jsem neslyšela a přemýšlela jsem nad tím, jak si to vlastně představit, protože jako teoreticky, nebo může se stát, že třeba i když je žena, která neporodila a rozhodne se kojit, třeba adoptivní máma, tak v některých případech se skutečně do, jisté míry tím kontaktem, častým přisáváním pomůže rozjet tu tvorbu. Takže jako i nekojící žena může něčeho podobného docílit. Ale vlastně pokud ta žena vás aktivně nekojí zrovna nějaké jiné díky, jako, že by tam třeba byl obrovský mladší sourozenec, který tedy je stále kojený, takže tam jako ta laktace nějak je udržovaná, tak úplně nevím, jak si to vlastně představit. Napadá mě z praxe akorát to, že některé ženy i vlastně roky po odstavení, když třeba začnou stimulovat nějak ty prsa, tak tam pořád do určité míry tu tvorbu mají. Tak teoreticky toto, ale přiznám se, jako, že toto jsem nějak podrobněji nestudovala, Zkoumala jsem zhruba před rokem trošku podrobněji, jak bylo kojení třeba zobrazované v kultuře, v umění. Vím, že v různých literárních dílech, jako je třeba, třeba Romeo a Julie nebo Anna Karenina, je běžně zmiňované, že právě dítě bylo kojené do tří let nebo do dvou a půl nebo do čtyř a podobně na nějakých malbách, ať už církevních nebo různých dalších dílech, jsou často znázorňované vlastně, jako i větší děti, ale nějaká data, já nevím, jak dlouho se kojilo, do kolika let, já nevím, tady na našem území, tak to úplně z hlavy nemám. Tak, já teda pro ty, co nás jenom poslouchají, tak teď zrovna kojím, takže uh, tady poskakuju při tom, co Tereska mluví, tak, tak se omlouvám, snad jí přitom při tom příliš neruším, ale já myslím, že Tereska je zvyklá. Uh... Máme tady ještě téma, máme tady hodně témat, ale vzhledem k tomu, že Beník už je unavený, tak vyberu jenom některá. Hodně zajímavé jsou právě kojení a příkrmy a nápoje. Kdyby podle tebe, nebo do jakého věku by se tedy mělo kojit výhradně a od kdy by se měly určitě přidávat příkrmy a od kdy nápoje? A Jaké případně tedy? Jasně. Tak přímo VHO doporučuje výlučné kojení dětí do vlastně 6 měsíců nebo po dobu 6 měsíců z toho důvodu, že v tomto období vlastně mateřské mléko naplňuje ty výživové potřeby dítěte nejlépe ze všeho. Obecně jsou jakoby dva případy, kdy je možné nebo dokonce doporučené začít nabízet jídlo dříve. První případ, to je takový ten příjemnější, je to, že dítě vyloženě projevuje zájem o jídlo, natahuje se pro něj a vlastně je evidentní, že to dítě už je připravené něco začít ochutnávat, konzumovat. Tak v takovém případě samozřejmě jako je vhodné teda začít tomu dítěti nabízet, využít to, dávat mu ochutnávat, olíznout něco, něco do ručičky prostě neříkat mu, hele, sorry, ještě měsíc musíš vydržet, ať to máme těch šest měsíců. Takže v případě, že je dítě připravené a druhý případ je v případě, že je dítě dokrmované umělým mlíkem nebo jakýmkoliv mlíkem, ale především tím umělým, tak vlastně po dovršení čtyřech měsíců je Vhodné začít co nejvíce tento dokrm nahrazovat normálním jídlem, které je vlastně hodnotnější vzhledem k tomu, že jde o čerstvé, nespracované potraviny, které jsou taky pestré a, a měly by teda obsahovat všechno, všechno co to dítě potřebuje. Uh, Samozřejmě v takovém případě, zvlášť pokud uh, řešíme uh, to, aby miminko získalo dostatek všeho a aby prostě mělo pestrou tu výživu, tak uh, není vhodné začít dávat i v těch čtyřech, pěti měsících jednosložkové uh, příkrmy, typu, že rozmixuju jeden druh zeleniny a to je oběd a pak rozmixuju druhý tub, uh, druh zeleniny a to je večeře, ale snažit se, aby to jídlo bylo co nejpestřejší bohaté prostě na kalorie, cukry, tuky, bílkoviny, aby tam um, bylo dostatek olejů, aby tam bylo zastoupené to železo. Uh, po šesti měsících už je určitě důležité vlastně uh, hlídat, aby průběžně byly ty potraviny bohaté na železo, právě proto, že ten jeho podíl v tom mateřském mléku už klesá a není sám o sobě dostačující. Uh, pokud bych měla dát nějakou jako obecně radu ohledně zavádění jídla, tak uh, tam mně přijde asi jako nejdůležitější řídit se tím, že uh, pokud začneme nabízet dítěti jídlo, tak, tak, <laughs> tak bychom tím neměli nahrazovat kojení. Uh, nemělo by to být právě tak, jak je doporučeno často třeba u praktických lékařů, že jedním kojením, teda jedním jídlem nahradíme ranní kojení, dalším jídlem nahradíme další kojení. Já se omlouvám, mě s tady dítě dusí mateřským mlíkem. Dobrý. Už asi dobrý. On to dělá na schvál, podle mě. Aspoň to máme pestré a Má, tematické. Máme to autentické. Ano. Dobrý. Jo, Tak jak když se vrátím k příkrmům, aspoň stručně ještě, tak určitě vlastně nenahrazovat to. Dítě by se mělo nadále kojit podle svých potřeb, tak jak se kojilo do té doby. A vlastně k tomu bychom měli začít podávat jídlo ideálně, prostě v časech, kdy jíme my, tak prostě tam začít přidávat ty příkrmy. Říká se tomu příkrm právě proto, že se to přidává k něčemu, ne že se to nahrazuje. Uh, druhá věc, kterou, uh, která hodně třeba vyplývá z doporučení VHO. Je, že typ to jídlo by mělo být pestré. Nemělo by to právě být jedno Vlastně takové ty jízdní řády, které vidíme různě právě v letácích, v různých ordinacích a na internetu, typu první mrkvička, potom brambora, potom brokolice a já nevím, kuřecí až v šesti měsících, králík v sedmi, ryba v devíti, teďka si to jako vymýšlím totálně. Tak toto nemám vlastně žádné vědecké opodstatnění. A v materiálech VHO nebo SBGANu nic podobného nenajdeme. Vlastně všechny tady ty jízdní řády zase najdeme pouze v letácích výrobců různých umělých výživ, který, kteří teda kromě těch různých umělých mlík vyrábějí právě i všelijaké skleničky a vlastně nějaké nachystané příkrmy u VHO ani kde, prostě tady ty pořadníky nenajdeme, takže VHO vyloženě doporučuje, aby, aby dítě jedlo klasickou, normální rodinnou stravu, Prostě to, co jí ta rodina, aby to bylo pestré, čerstvé, vyvážené. Vlastně v těch šesti měsících už je teda vícítra dítěte připravený na všechno. Jediné doporučení, vlastně, s čím čekat, je ten med z hlediska alergií a samozřejmě možného vlivu na zuby. Ale jinak vlastně to dítě si poradí se vším. Může dostávat maso, může dostávat lepek, může dostávat, já nevím, co ovoce, zeleninu, cokoliv. A ideální je prostě prostě dávat to, co jí ta rodina. Jediné, asi co pohlídat, je teda to železo a v případě, že to dítě nepije dostatek mateřského mléka, tak tu kalorickou hodnotu těch příkrmů ale jinak prostě nevymýšlet nic speciálního. VH a ani kdo toto prostě nedoporučují. Smyslem je prostě, aby se to dítě zapojilo do rodinného stravování, do toho jedlo, to, co prostě bude jíst dlouhodobě v, té, v tom prostředí, kde žije, a aby ochutnávalo, seznamovalo se s tím jídlem a prostě nevymýšlet mu něco speciálního. Pokud má rodina dojem, že ale v takovém případě nic z toho, co jíme, není pro to miminko vhodný, tak je to spíš jakoby důvod zamyslet se nad tím, jak se ta rodina stravuje a možná to trošku upravit. Protože to, co není zdravý a vhodný pro dítě, pravděpodobně není zdravý a vhodný ani pro nás. Já jinak, abych tady nemluvila o těch příkrmech příliš dlouho, tak určitě odkážu i na to, že na Instagramu mám tady k tomuto tématu hodinový živý přenos, kde mluvím od tady toho prvního zavádění příkrmu až po to, jak to probíhá mezi rokem a dvěma, jak prostě, co dělat v případě, že to dítě moc nechce jíst, jakým způsobem to nabízet, jak prostě třeba, jestli byl nebo lžička, Jenom ještě stručně řeknu k těm nápojům. Stejně jako smyslem toho jídla je primárně u těch kojených dětí, kde nejsou žádné problémy, tak hlavním smyslem je to dítě s tím seznámit a navyknout ho na to rodinné jídlo. Tak smyslem pití je v těch prvních měsících určitě hlavně naučit ho to, že bude pít, že prostě se naučí tu techniku a zjistí, jako že existuje něco jako pití. Takže nabízet prostě k jídlu. je běžné, že to dítě si s tím bude hrát, dělat různé experimenty, to je součást toho procesu. Ideálně nabízet teda nějakou vodu nebo jako nějaké neslazené nápoje. Ideálně z otevřeného hrníčku, aby se to dítě prostě naučilo tu techniku, kterou opravdu bude dlouhodobě potřebovat, protože různá pítka opět mají vliv na kojení, funguje to stejně jako prostě lahve. Takže je ideální prostě nabízet z klasického nějakého malého plecháčku, otevřeného plastového hrníčku, zpočátku s dopomocí, po malých množstvích je normální, že občas se to miminko zakucká, trošku, trošku se polije a mám zkušenost, že když vlastně těm dětem dáme prostor a zkoušíme to s nima, tak běžně třeba, dejme tomu v sedmi, osmi, devíti měsících to zvládají úplně bez problému sami, že si ten hrníček chytnou a začnou pít. Mě třeba hodně překvapilo, když se Beník právě ty první dny nepřisál, tak laktační poradkyně přinesla kalíšek a to dvoudenní miminko bylo prostě schopný pít z kalíšku. Mm -hmm. To bylo jako docela fascinující. Jo, přesně tak. No. by to je právě způsob, který obecně nepoškozuje kojení a naopak prostě umožňuje tomu miminku nadále se prostě kojit nebo správně přisávat tak, jak je potřeba. Mm -hmm. Já teda zkusím ještě, pokud by nikdo dovolí, <laughs> už jsme hodil otázky pod stůl, takže už si ani <laughs> nepamatuju, co tam bylo, ale jedna věc, na kterou se ptalo spousta lidí, bylo právě odstavení. Mm -hmm. uh, můžeš nám říct, jak na to respektujícím způsobem, když už prostě maminka z jakéhokoliv důvodu potřebuje odstavit? Tak to je strašně široké téma a právě možná se o tom jakoby takhle jako univerzálně mluví tak málo právě proto, že je to strašlivě individuální. Ono záleží, v jakém je to věku, že úplně jinak budeme řešit odstavení dvouletého dítěte a úplně jinak odstavení ročního dítěte. Prostě ty děti mají různé potřeby, různé komunikační dovednosti, jsou prostě v jiné fázi vývoje. Stejně tak záleží na tom, prostě, jakou má ta rodina potřebu. Jestli chce odstavit hned, nebo za nějakou dobu, nebo, nebo prostě postupně, jestli stačí, když zruší jedno kojení, jestli jde primárně o to umět jako občas jako to kojení, nebo naučit se, jak občas to kojení odmítnout a nenakojit, ale jinak kojit dál, nebo jestli to má být jako prostě šlus ze dne na den. Záleží na tom, jak je to dítě kojené do té doby, jestli vlastně kojené podle svých potřeb a vlastně pije vydatně, je to prostě prsomil, nebo jestli se tam už do toho kojení tak jako tak jako dlouhodobě nějak zasahovalo, ať už prostě používáním dudlíku, nějakou separací, nahrazování, kojení jídlem, takže já zrovna tady ty odstavy jako samozřejmě to řeším taky s ženami nebo prostě s, mám na to jako na toto téma docela dost konzultací, ale vždycky to řeším individu, individuálně. Nedá se na to sepsat prostě nějaký jako mostr, jako na nepřisávající se miminko nebo na zvýšení tvorby mlíka, protože prostě já potřebuji zjistit, co ta žena potřebuje. Mně často žena kontaktuje kvůli tomu, že chce odstavit miminko a že to je akutní a já tam pak přijdu a zjistím, že ta žena vlastně kojí strašně ráda, kojit chce, ale momentálně strašně vyčerpaná a všichni jí tlačí, aby odstavila. A když si prostě projdeme, kde třeba by mohla ubrat, jako který kojení by šlo jako už jako nějak jako vynechat, aby to pro ní bylo přijatelnější, aby byla odpočatější, vyspalejší, Projdeme si vlastně to, že to kojení je pořád normální, já ji uklidním, takže na mě přijde na podpůrnou skupinku a vidí prostě vlastně, jo, že je to v pohodě a že to skutečně přejde. Když si spolu projdeme, jak to udělat, aby ta žena třeba měla víc času na sebe, tak najednou jako si řekne, nebo jako mě řekne, jo, to je vlastně jako v klidu a jako já myslím, že toto bude v pohodě. A spousta těch žen, jako bez toho, abych já je do toho nějak aktivně tlačila, přemlouvala je, nedej bože, jako nějak, prosím vás, jako to nedělejte, tomu ublížíte, tak sama jako na konci té konzultace řekne, jo, tak to takhle zkusíme a jako je jako dalšího půl roku bez problému. Takže mně přijde hrozně důležitý zjistit, co tam je ta potřeba a jestli skutečně pramení z té ženy, nebo z tlaku okolí, z únavy, z nevyspání, z nějakého pocitu, jako že nemám dost svého času a tak. Když už teda pak řešíme to odstavení, tak skutečně záleží na tom, jak je to dítě starý. Prostě dvou dvou a půl lety mu dítěti jsem schopná vysvětlit, že teďka kojit nechci, že prostě uděláme něco jiného, že budeme prostě chovat a uh, uklidňovat a podobně uh, ročnímu dítěti tohle to v reálu nevysvětlím, prostě to dítě to nemá kapacitu pochopit a prostě uh, nebude s tím v pohodě úplně. Samozřejmě uh, potom je důležitý jako umět teda uznat ty emoce tomu dítěti, přijmout že bude nespokojený já vždycky hodně zdůraznuju, že zvlášť děti, které mají více než rok, tak se vlastně kojejí primárně kvůli tomu kontaktu a kvůli tomu uklidnění a tomu být s mámou, což prostě i ve chvíli, kdy se rozhodneme, že už nebudeme kojit, tak je hrozně důležité si uvědomit že to, všechny tyto potřeby budeme tomu dítěti jako muset nabízet nějak jinak, pokud nechceme jít teda cestou separace, spánkových tréninků, vyplakání a vlastně jako potlačování potřeb dítěte. Ale ve chvíli, kdy chceme jít jako nějakou cestou respektujícího rodičovství a jako toho, že reagujeme skutečně na potřeby dítěte, tak místo toho, že vlastně budeme kojit, je potřeba se připravit na to, že teda budeme, já nevím, nosit, uklidňovat, objímat a vlastně akceptovat ten a že to jako může být časově náročný a že to vlastně může v reálu zabrat stejný čas jako to kojení. Někdy to může být vlastně trošku i kreativnější a prostě víc zahlcující než to samotné kojení. Takže já vždycky jako se s ženama bavím hodně o tom, jestli s tím počítají, jsou na to připravení, jestli mají třeba nějakou strategii, teda jak budou to miminko uklidňovat, když se ho rozhodnou nenakojit, jestli jako mají nějaký seznam věcí, o kterých jako vědí, že tomu miminku můžou pomoct, jestli třeba jsou zvyklí nosit, jestli umí navázat šátek, nebo jestli mají doma vůbec nosítko, jestli partner je zvyklý nosit, jestli je partner připravený vlastně se střídat s tou ženou v v tom nošení, jestli jsou připraveni prostě v noci hodinu teda vstat a jako uklidňovat to miminko kvůli tomu, že se nekojí. Vždycky jim říkám, jako klidně to zkuste, a v případě, že vám to nebude fungovat a budete mít pocit, že to kojení je lepší, tak prostě ještě kojte a zkuste to znova, já nevím, za týden, za měsíc, prostě až budete mít pocit, že teďka to dáte. On je možný, že to dítě zatím povyroste i natolik, že něco akceptuje mnohem lépe než teďka. Stejně tak jako vždycky tím, že nám říkám, jako nechte si tam nějaký zadní vrátka, neberte nic definitivně. To, že se rozhodnete jako nenakojit mezi půlnocí a šestou ráno, neznamená, že nemůžete kojit přes den, nebo že nemůžete dál kojit na to uspání, pokud vám to pomáhá ze všeho nejvíc. To, že se rozhodnete prostě zrušit denní kojení, protože vám to nepříjemný na veřejnosti a prostě žádný jiný doporučení prostě vám nevyhovuje v tu chvíli už, typu, já nevím, kojit v nosítku, nebo já nevím zkoušet prostě tomu nějak uspůsobit program nebo nějaké jiné věci, tak prostě dobře, nekojte přes den, ale můžete si nechat i to jiný kojení. A když pak jednoho dne jako zjistíte, že teďka byste chtěli nakojit i přes den, protože vám to přijde jako nejlepší, tak prostě nebuďte na sebe přísný ve smyslu, Hle, já jsem se rozhodla, že teďka tady a teď kojit jako už nikdy nebudu, tak nesmím a prostě musíme to přetrpět. Prostě teďka nakojím a příště, když nebudu chtít, tak zase ne. To dítě minimálně mezi rokem a dvěma, ale i po těch dvou letech ještě nějakou dobu, nechápe koncept budoucnosti. Prostě není schopný kalkulovat, hele, teďka se kojím, tak zítra se budu v tuhle dobu kojit zase a včera jsem se nekojilo a mám z toho v hlavě maglajs. Proto dítě je tady a teď a buď to má tu potřebu teď naplněnou, nebo ji nemá a pak prostě je na nás, abychom mu to nějak vykompenzovali. Takže to dítě jako vůbec jako není schopný jako uvažovat ve stylu, hele, to je divný, jako dneska mě kojila, tak jo, já ji zmanipuluju, aby mě zítra kojila zase, nebo něco podobného. Takže jako nechávat si tam tu flexibilitu, to mám zkušenost, jako že hodně ženám vlastně uleví, protože spousta žen má dojem, že když prostě se pro něco rozhodnou, tak musí být strašně důsledný a že jakmile slaví z těch svých nároků, tak už selhali a prostě neumějí to a podobně. Takže prostě nechávat si tam nějakou volnost obecně. Mm -hmm. Ty jsi tady mluvila teda i o kojení starších dětí. Do jakého věku je podle tebe optimální, pokud se samo dítě nerozhodne, že už nechce, tak do jakého věku je podle tebe optimální kojit? A naopak, co je, pokud se může maminka rozhodnout, tak opravdu ten minimální věk na, ten, na to odstavení? Mm -hmm takhle VHO doporučuje kojit minimálně ty dva roky a dál podle potřeb dítěte. Pokud jde o samoodstav, tak ten mezi, podle, podle, odborných studií nastává mezi druhým a třetím rokem nejdříve. Samoodstav, to bych jenom chtěla upřesnit, není tak jako jednorázový proces. Není to to, že se dítě kojí, kojí, jednoho dne se probudí a řekne, hele mámo, já už se kojit nebudu, čus, skončím, ale je to prostě takový právě ten postupný proces, kdy dítě stále více a více situací zvládá bez toho prsa. Že prostě roční dítě potřebuje prsa skoro na všechno. Rok a půl starý dítě občas spadne a stačí, když ho pochováte. Dvouletý dítě vám řekne občas pofoukat, potulit, ponosit a ani to prso nevyžaduje. Postupně usíná třeba přes den, čím dál tím častěji i bez toho prsa. A vlastně čím dál tím víc, akceptuje nějaké alternativy Až nakonec vlastně akceptuje ty alternativy v podstatě jako na všech, jako ve všech případech. A když prostě my se rozhodneme, že ho začneme uspávat nějak jinak než kojením, tak toto dítě akceptuje a neprotestuje. A toto je jako samo odstav. A to je vlastně hrozně dlouhý proces, takže ono to jako může, může se to táhnout. Samozřejmě my tomu můžeme jít naproti různým nabízením, aktivním nabízením těch alternativ a tím jako že to zkoušíme, prostě pečovat i dalším Možnými způsoby. Z mé zkušenosti já ženám jako hodně doporučuji, aby mezi tím rokem a dvěma ještě kojili, pokud prostě proto mají podmínky podporu, tak aby kojili, protože to dítě je fakt jako ještě maličký nemá tu potřebnou imunitu, jak jsem už říkala, není schopný se úplně dohodnout, není schopný moc pochopit, proč teda to prso nemá dostat, protože ono ho jakoby reálně potřebuje, hodně mu to pomáhá, to období mezi rokem a dvěma je velmi turbulentní z hlediska vývoje, růstu zubů, nemocí, nějakých změn, takže to kojení tomu dítěti jednoznačně pomáhá a mám zkušenost, že i hodně pomáhá vlastně jako při té péči o ty děti. Samozřejmě, pokud jako je to takový neúnosný, že žena má pocit, že už to nedá, tak vždycky je lepší to i v tomhle období někde nějak omezit, třeba někde ubrat v noci nebo přes ten den, nebo občas nechat večer zkusit uspat partnera, třeba nošením a podobně, než prostě za každou cenu se snažit jet na 100% do chvíle, kdy vyhořím úplně a potom jako už pro mě není alternativa, než to okamžitě utnout celé. Takže to je jakoby takový můj postup. Já samozřejmě vždycky respektuji přání ženy. Když ze mnou přijde žena s ročním miminkem, že potřebuje omezit kojení, tak samozřejmě se jí snažím vysvětlit, proč je to kojení ještě důležité a že jako toto určitě není jako období, kdyby bylo miminko připravené psychicky uh, jako na odstav. To miminko to potřebuje i ze zdravotního hlediska ještě. Uh, snažím se uh, zjistit vlastně, co je za tou potřebou, uh, nabídnout nějaké alternativy, které by mohly jakoby, udělat celé to kojení a tu péči o miminko snesitelnější. Právě třeba vymyslet, jak to udělat, aby měla žena více podpory, více prostoru pro sebe. Protože většinou uh, ta, vlastně ta motivace pro odstav je z mé zkušenosti do velké míry daná právě tou nepodporou. Tím tlakem okolí, tím, že všichni na nás zhruba od roku utočí často teda dobře míněnými otázkami nebo prostě zvědavými otázkami, jestli už dítě spí celou noc, jak to, že prostě nevydrží bez nás o víkendu, že my už jsme spali celou noc, že už je moc velký, často jako vlastně už ubývá těch kamarádek, které pořád ještě kojí, nevídáme kojení, takhle Větších dětí ani v rodině, u kamarádek, na veřejnosti často i lidi, kteří to kojení vlastně podporovali v našem okolí ze začátku, mnohdy je to i ta nejbližší rodina, tak začínají už jako my takové narážky, jako kdy už odstavíme a že už jako je to dítě moc velký. Takže ta žena je na to často fakt jako hodně samá a je to hodně vyčerpávající období, protože ty děti už jsou jako hodně akční, do toho pořád se tam něco děje, můžou bývat nemocný a pokud ta žena nemá ani podporu, prostě už je od toho kojení Odrazuje fakt skoro každý, nikde to nevidí, má pocit, že je na to sama, každý jako říká, že za všechno může to kojení, vlastně za to, že dítě málo spí, že málo jí, že ještě nevydrží a nevím týden bez mámy. Tak prostě ta žena skutečně pak jako asi jako má pocit, jako, že pokud odstaví, tak se ty problémy vyřeší. Takže já se často snažím jako navést na nějakou tu podporu. Hodně pomáhají fakt ty skupinky v tomhle ohledu. Jako, že to je taková komunita kojících žen. Ženy tam můžou nazdílet všechny tady ty zkušenosti s nepodporou. Navzájem si jako dodat nějakou sílu a motivaci. Ženy tam vidí jako třeba o čtvrt roku starší děti, které už zase často bývají mnohem méně kojené, mnohem samostatnější, takže jako vidí, že skutečně ty děti se nebudou kojit navždy, že skutečně jako začnou být jako čím dál tím nezávislejší a by schopné vydržet bez nás. A jako já to vidím fakt jako na těch dětech, že pokud se jim dá ten čas, tak jako nakonec se odlepějí a postějí. Kdyby si žena nebo i muž chtěli najít nějaké další informace o kojení, co by si doporučila? Ty jsi teď dělala projekt k příručky právě tyto, do porodnic, ta mě hodně pomohla, je super, že je taková, že je tam vlastně všechno takový základ, co žena potřebuje. Máš také skvělou knížku, kterou se samozřejmě nechala ležet na nočním stolku, ale dám určitě pod video odkaz. Mohla bys nám představit i tu knihu a říct, jak ještě, kde ještě dál informace čerpat? Tak pokud jde o tu příručku, tak to je vlastně takový základní praktický návod, který vydala Mamila. Mně přijde super jak pro těhotné ženy, tak pro ženy krátce po porodu, protože zhrnuje ve stručnosti úplně takové to nejzákladnější info o kojení, o významu kojení, o správném přisátí miminka, o tom, jak má kojení probíhat, vyvrací ty nejčastější mýty. Takže mně to přijde jako dobrý pro nějaké prolistování. Určitě to doporučuji třeba, třeba společně s nějakou předporodní přípravou ve smyslu, že žena se podrobně dozví uh, nějaké info o kojení s tou laktační poradkyní, poté si to ještě znova prolistuje, aby se jí to jako lépe usadilo v hlavě. Potom po porodu si to znova prolistuje, protože ve chvíli, kdy máme to miminko, tak řada věcí se jakoby jeví z úplně jiné perspektivy než do té doby. Najednou je to pro nás takové mnohem hmatatelnější a konkrétnější ve chvíli, kdy už držíme to vlastní miminko. Takže si to pročteme znova, znova se ujistíme protože i po tom porodu právě teprve často začínají proudit ty obrovské, ta obrovská množství těch protichudných informací, ať už v porodnici, od rodiny, od kamarádek, začne, začne se to jako objevovat všude na internetu, takže zase nám to pomůže se zpátky zorientovat, nebo ve chvíli, kdy narazíme na nějakou nejistotu, tak si uvědomíme, jo, jako to, je v té knížce, jako nevím sice co, ale tak se jdu podívat. Takže uh, mně to přijde prakticky z toho ohledu. Samozřejmě jsou tam ty fotky správného přisátí, takže uh, mám zkušenosti od žen, uh, že ve chvíli, kdy třeba přisávají vlastní miminko, tak pokud uh, uh, si chtějí jako rychle zkontrolovat, jestli to dělají správně, tak se prostě podívají na ty obrázky, porovnají si to a hnedka vidí, uh, tak to je takový základní zdroj. Samozřejmě jako velmi podrobné info je třeba na webu Mamily. Já doporučuji určitě, pokud je žena v kontaktu s laktační poradkyní, tak prostě průběžně psát a ptát se, já jsem třeba se svými klientkami běžně v kontaktu fakt dlouhodobě, od předporodní přípravy po nějakou kontrolu po porodu. Často s těma ženama vlastně jako spolupracujeme kontinuálně, že pak třeba pokud mají nějakou nespokojenost při kojení, tak tam chodím znova v těch, já nevím, třech, čtyřech měsících. Pak spolu probereme to zavádění těch příkrmů. Pak spolu jako v roce řešíme, jako jestli je v pohodě, že to miminko pořád ještě moc nejí a že se pořád hodně kojí, pak spolu v roce a půl řešíme, jako co dál, jak to jako nějak nastavit, nebo se na mě ta žena obrátí právě v, podobnou, v podobném období, když chce začít pracovat na nějaký částečný uvazek, chodí mi ty ženy na skupinky… Když mají nějaký dotaz, tak mě prostě průběžně píšou, jako já nevím, prostě ahojterko, mám zablokovaný mléko, mlékovod, co mám dělat, nebo nevím, teďka mám brát antibiotika, můžu brát tyto konkrétní antibiotika, nebo miminko zvrací, doktor mi radí, abych přestákojit, jako co mám dělat a podobně. Takže jakoby já jsem s nima v kontaktu průběžně, to určitě pomáhá mít takový jako rychlej kontakt na někoho a mám pocit, jako, že toto funguje tak nějak jako dlouhodobě. Hmm, a mohla bys nám tedy ještě představit tu tvoji knížku, i když ji tady nemáme, bohužel fyzicky, <laughs> protože jsem ji zapomněla. Jasně, tak to je 21 příběhů. Vlastně jsou to kojící příběhy 21 žen, které jsou úplně různé, z různých částí republiky, různě staré, jako různě založené, některé jsou alternativnější, některé prostě jsou takový jakoby tradičnější, řekněme, prostě různá prostředí. A právě k jejímu napsání mě motivovalo to, že v době covidu nefungovaly podpůrné skupinky. A já jsem měla v té době strašně moc klientek právě, se kterými jsem byla v kontaktu dlouhodobě a ty ženy byly hodně izolované a neměly kontakt na ty další kojící ženy, nepotkávaly se prostě s nikým, kdo by to dělal podobně jako oni a chyběly jim tam vlastně nějaký ty příběhy, takový to vidět, jako že jinde to mají podobně, anebo inspiruju se, jak to udělali někde jinde, nebo jako uklidním se, že někdo to může být ještě horší, než je to u nás. A začal jsem teda jako vlastně přemýšlet, jak to zprostředkovat a začal jsem sepisovat ty příběhy a řekla jsem si, že teda vydám ve formě knížky právě prokující ženy, aby se mohly uklidnit, že prostě to, co zažívají, je úplně v pořádku, že prostě kojení je teda dlouhodobá péče, že to není otázka týdnu nebo měsíců, ale bez problému je to jako záležitost na roky, aby právě viděli, jak to probíhalo někde jinde, Viděli, jak to ty ženy řešily, prostě mohli se inspirovat, aby si tam našli něco, s čím se stotožní, aby je to uklidnilo a získali fakt jako ten reálný obrázek toho, jak to kojení probíhá, co všechno přitom můžou ty ženy řešit. Mám tam jakoby různé příběhy, třeba příběh ženy, která... Uh, se snažila skloubit vlastně mateřství normálně s kariérou, potom příběh ženy, která právě prošla bojkotem. Mám tam popsaných jako hrozně moc právě těch odstavů a různých omezování kojení právě zase, aby ženy viděly, jakými různými způsoby se to dá dělat a že to prostě není univerzální, že v každé rodině funguje něco jiného. Mám tam zkušenosti ženy, která řešila poporodní úzkosti a právě to kojení jí hodně pomohlo. Nějaká neodložitelná miminka, o, prostě všechno možné, kojení dvojčátek, o, příběh ženy, která měla miminko ještě na střední škole a vlastně snažila se nějak skloubit kojení a studium a péči o to miminko. A je to vlastně hrozně pestrý, já mám ty příběhy ráda, jsou jako relativně krátké, je to právě jako... Já jsem to sama napsala při kojení, s dítětem v šátku, takže je to prostě koncipované tak, aby si to fakt mohla číst ta kojící žena někde a aby prostě aby se s tím stotožnila, aby jí to nezabralo moc času a prostě aby to bylo takový nějaký lidský a pochopitelný. No a já doufám, jako, že to právě že nám pomůže jako mnohem víc získat ten obrázek o tom, jak to kojení funguje a co všechno je při kojení normální. Samozřejmě je to vhodný i pro těhotné ženy, aby už předem se zase co nejvíce naladili na to kojení, aby prostě upustili právě od těch intervalů a od takových těch představ, že kojení rovná se jídlo, pití, šlus a prostě aby zjistili, jako co to kojení obnáší všechno. Tereska, já ti moc děkuji za tvůj čas. Nakonec to trvalo kousek přes dvě hodiny, zvládli jsme, zvládli jsme probrat vlastně téměř všechno. Taky ti děkuji za osvětu, kterou děláš i za projekt právě těchto praktických návodů na kojení do porodnic. Věřím, že to spoustě maminkám pomůže a držím palce v dalším šíření osvěty a pomáháním maminek. Děkuji moc, je to mravenčí práce, ale jsou tam vidět výsledky a z toho mám velkou radost a doufám, že i toto povídání někomu pomůže. Určitě, tak moc díky, ahoj. <laughs> ahoj a zdravím všechny. Doufám, že pro vás dnešní díl podcastu byl přínosný. Nezapomeňte kliknout na odběr, ať vám neunikne žádná nová epizoda a určitě taky mrkněte na cukrflyshop.cz. Tak brzy na viděnou.